Volně do toho vplujeme, ještě čekáme nějaké diváky, ale zároveň je prostě půl, takže tak jakoby takovým zmateným začátkem začneme, kdy vám řeknu jenom technické věci, že to bude bez přestávky. Kdo potřebuje si udělat přestávku, tak si ji prostě udělá. Pak, když si budete chtít pro něco dojít na bar nebo si odskočit, tak to proveďte. Klidně tam lezte přes ty lidi navzájem, aspoň se seznámíte. A večer poběží tak zhruba do těch 10 hodin. Počítáme, že bychom v 10 mohli končit, pakliže Gabriel to neukončí dřív. Uvidíme. Samozřejmě vaše otázky budou vítány. Vítáni jsou taky hosté. Jak to tam vypadá? Už to tak jako... Ještě je tady paní a ještě nikdo nepřišel. Ještě je tady paní. Ty místa jsou volný mezi váma? Jo. Tak buď to se posuňte. Prosím vás, to je ředitelka divadla, abyste chápali. Ona vypadá jako aktivní divačka, že? Taková nějaká paní. Prosím vás, tam tak se posuňte. Takže tam zbytečně... Jo, ale máš pravdu, samozřejmě. Vy se bojíte toho pána. Ale abyste to pochopili. Celá řada a můžou lidi, kteří sedí tamhle na schůdci, si sedí taky naše. Prosím vás, buďte klidní, to je ředitelka divadla, to je moje manželka. Ona tohle dělá kdekoliv, to jako není. Jenom, ona neřídí jenom svoje divadlo. Tramvaj. Ona je... Nejlepší její akce byla, když byla neklidná z pomalé obsluhy v restauraci a začala obsluhovat s nima, protože se jí zdálo, že jsou jako líní, že se to vleče, tak začala nosit nádobí do kuchyně a tak. Jaroslav, já jsem jako divačka. No, tak seď a mlč. Jsme zvědaví na aktivní nějaké takovéhle divačky. A. Takže ty lidi si posunula. Prosím tě, ještě tam jsou 2 volné místa, zkus to vymyslet, nebo jedno. Tam sedí můj Tam je Gabriel. Tam může být Gabriel. Gabriel je tady, Gabriel je syn paní hostky. Já to slovo hostka pořád se nějak nemůžu naučit. Vždycky ho někde slyším, říkají, to byla naše hostka. Já vím, že to je asi genderově nějak korektní, ale česky je to divně teda. Hostka. Já budu říkat prostě Gabriela. A jedním hostkou, dnešními hosty je taková dvojice, která má společného jmenovatele a ten společný jmenovatel je, že se jakoby sami vyléčili z takových divných diagnóz, o kterých mnohdy panuje názor, takový obecný, že to je nevyléčitelné. Nejlépe, že to tak nějak nejde vyléčit. Tak jsem si říkal, že to je pěkný, že se takhle sešli spolu. Oni se neznají nebo neznali, už se seznámili teďka a odejdou spolu. Navzájem se budou léčit. Jsi říkal, že jsi stěhovat do hor, že jo? To je pravda. Tato dívka, slečna, paní, maminka přítomného Gabriela, je Gabriela Tuaty a ta se setkala s endometriózou jako se svojí učitelkou, od které se tedy nechala vyučit. Zatímco Petr Studeník se setkal s tinitem jako se svým učitelem a tedy nechal se vyučit. Oba dva teda tvrdí, že se vyléčili. Já jsem je nepodrobil žádným testům teda lékařským, takže nemůžu to jistě tvrdit, že... ale vypadají celkem dobře, vypadají zdravě. Petr napsal knížku o tom tinitu, o vyléčení z tinitu a já jsem totiž byl překvapen, že mezi kolegy hereckými hodně jich trpí tinitem. Já jsem nevěděl, jak je to rozšířená věc. Najednou, když jsem se někde zmínil, že bude host, že bude ten tinnitus, tak jo, tak já mám známýho, ten má tinnitus, ten by tam chtěl taky přijít. A najednou jsem zjistil, že docela hodně lidí zřejmě touto poruchou, nebo jak to označit, takovým obtížnou určitou záležitostí trošku trpí. A někteří možná i tak jako potají, tak jako trošku tajně, nechtějí to někomu říkat. No. Takže ten napsal knížku. Gabriela má svoji praxi poradenskou, kde se na ní mohou obracet tedy. A ty taky vlastně, že? Ano. No. Takže požádám každého, teďka dáme přednost, aby řekl takový ten krátce, půl hodiny maximálně, hodinu.
ne nějak, aby se dostalo ještě na otázky lidí. Řekněte tak jakoby tu esenci toho svého příběhu, jestli je to možný. Jestli ti chce začít. Máš právo tedy prvního slova a máš právo to přehodit na Petra. Záleží na tobě, na co máš chuť. A nebo si můžete tak jako spolu Možná bychom si mohli notovat trošku. Tak si notujte. Dobře, tak to tak budeme. Protože já jsem měla příležitost se popovídat s Petrem teď ještě před tím představením a právě jsme se shodli na tom, že ono úplně jako vlastně nezáleží na tom, o jakou nemoc se jedná, ale o ten přístup. Takže pro mě je endometrioza jenom pojem a je to pro mě pojem toho učitele. To je takový to jméno. Kdy... Ale řekni, jak to bylo, jak to jako proběhlo. To je hezký příběh tvůj. Dobře, tak jo. Bylo mi 23 let, když jsem žila na horách, v Harrachově, s kamarádama, snowboardákama, taky ten klasický život 23leté dívky s dreadama. A jeden večer jsme se chystali v pátek na večírek a mě ten den nějak nebylo dobře. Dostala jsem menstruaci úplně mimo plánu, jako mimo ten plán, mimo ten cyklus a bylo mi zlé. Ale žila jsem ve vztahu, kde velice často podal pojem bolest je jen pocit. Takže jsem mi tak jako nějak jako ten pocit potlačovala. A úplně jsem si nevšimla toho, že mě vlastně to bříško už pobolívá v nějakou dobu. A tento večer se to už prolomilo. To se endometrioza rozhodla, že jako vstoupí do toho mého života a vstoupila tím způsobem, že mi popraskaly četné srůsty v lůně a včetně i kusu tlustého střeva. A já jsem vlastně začala zvracet krev a úplně jsem se jako sesypala a odvezli mě do nemocnice, doslova do písmene za 5:12 do Jilemnice, kde tehdy vůbec nevěděli, co je endometrioza, takže já jim docela často píšu mail, ale oni mi nikdy neodepsali. Teda. Opravdu? Třeba kdyby se někdo z těch lidí díval, tak já vám fakt děkuju, že jste mi zachránili život, navzdory tomu, že jste vůbec nevěděli, co se mnou máte dělat. Protože toho si jako vážím. A tak to bylo takové, že jsem se probudila snad až někdy v neděli, to bylo v pátek. Já jsem se probrala k nějakému jako vědomí, že jsem věděla, že teda někde jsem až v neděli a ptala jsem se těch sestřiček, co se stalo. A že se jako vůbec nic nepamatuju skoro. A ta sestra přišla, tak ze mě trčely různý hadičky z břicha, z rukou a pípaly kolem mě přístroje a já se ptala, co se děje. Já jsem byla úplně jako v šoku. Do té doby si nebyla takhle zvyklá na takovouhle? Vůbec. Na tyhle večírky jsem do té doby nechodila. A ta sestřička přišla s tím, že mi nemůže nic říct, protože je neděle a že přijde jako doktor na vizitu v pondělí ráno, že to je jako jasně. Já jsem na ně koukala a říkám, neděle, jo. Já si jako pamatuju poslední den pátek, tak můžete se mnou jako komunikovat aspoň o tom, co se jako stalo. Ne, musíte si počkat do pondělní vizity. Tak abych se moc nevyptávala, jak mě uspali zase, že jo. Zbudila jsem se v pondělí, kdy přede mnou se stála takhle jako, tak asi jak jste tady teďka vy, tak takováhle skupinka lidí a koukali takhle na mě. A všichni dělali, no to je neuvěřitelný, jaká mladá ženská, no to je hrozný, jako to je šílený. A já jsem tak jako koukala a jsem říkala, můžete mi říct, co se stalo, jako co mi je? A doktor říká, no máte endometriózu asi velice pravděpodobně. A já říkám, ale já vůbec jako nevím, co to je. A on mi říká, no to asi znamená to, že nebudete mít nikdy děti, že máte lůno zanesené různými srůsty a cystami a záněty. A vzhledem k tomu, v jakém byste jako stavu, tak se asi dost možná nedožijete 50 let. Dobrý den. Koukala a říkám, takže od té chvíle už to může být jenom lepší. No. To je dobrý, to je dobrá prognóza. Takže jsem samozřejmě byla dost vylekaná, byla jsem hodně vystrašená. Ten pobyt v té nemocnici byl opravdu hodně dlouhý, protože to moje tělo vůbec jako nechtělo přijímat nějakou léčbu. Oni u té operace mi vlastně rozřízli bříško takhle. Nejdřív teda zahájili nějakou laparoskopii, při který zjistili, že tam to krvácení už je jako opravdu hromadné, takže mi museli otevřít celou a mám vlastně jízvu takhle od kyčle ke kyčli. Takže mi pak vytahovali nějaké dreny, což teda bylo hodně nepříjemné. A to moje tělo nějak prostě vůbec jako nepřijímalo tu léčbu. Já jsem tam byla úplně jako polomrtvá, asi 8 týdnů. A těch 8 týdnů
je super čas na to. Uvědomit si, proč tam jste, jak jste se tam dostali, jestli jste vůbec vlastně ještě živí a co se jako děje, proč to vaše tělo vás takhle trestá. A objevila jsem spoustu ukazatelů už v té nemocnici, kdy jsem pochopila, že jsem se ve svém věku k sobě nechovala úplně jako s pokorou, že jsem žila hodně divoký život, že jsem hodně kouřila, večírky, málo jsem spala, hodně jsem pracovala, protože na těch horách tam se pracuje jinak, že jo? Tam jsou prostě sezóna od listopadu do nějakého konce března. Do Velikonoc. Ano, no, do Velikonoc a tam se moc nespí. Já jsem trošku workoholik byla dřív, takže jsem měla třeba 2-3 práce a spávala jsem 4 hodiny denně. Vypila jsem spoustu kávy a energetických drinků a alkohol, protože tam všichni pili, že jo, tak abyste s nima vydrželi, tak musíte taky pít. A ten životní styl nebyl úplně jako košer, nejedla jsem vůbec zdravě, jedla jsem prostě jenom jídla z restaurace a převážně jsem hodně potlačovala svůj vztah k tomu ženství, takže jsem chodila ve skejtovém oblečení, šiltovku. Měla jsem dready, protože jsem byla přesvědčená o tom, že mi fakt už jako leze na nervy, jak se všem líbí moje vlasy. A mají všichni jako tendenci na ně sahat a říkat, ty máš krásný vlasy, já jsem moc pěkná. Tak jsem se chtěla zošklivit, tak jsem si udělala dready. To je rozumný nápad. Jo, maminka mluví. Maminka mluví, no. Maminka bude glosovat. No ale tím to samozřejmě nekončilo, protože mě pak pustili domů a čirou náhodou maminka toho mýho tehdejšího přítele pracovala, myslím si, že ještě do dneška pracuje na gynekologicko-porodnickém oddělení v Motole, takže mě tam převezli potom, nějakým způsobem mě tam jako předali lékaři, který čirou náhodou přijel z Kanady, kde prostě studoval endometriózu, byl tam na nějaké stáži a přijel s tím, že jako jediný vlastně tady, který se na to specializuje a nasadil mi Zoladex, což je léčba velice podobná chemoterapii, takže vám píchají takovýhle jehly do bříška a ta látka na vás působí velice podobně jako chemoterapie, takže máte nějaký stavy, návalů, horka, zimy a vás to vlastně uvede do umělého přechodu. Ten záměr té léčby byl uvést mě do umělého přechodu, abych neměla menstruaci, aby se ta endometria vlastně jako nešířila. A udržet tě v tom umělém přechodu až do přechodu. Až do přechodu. Ve 23 letech to tělo fyzicky teprve u ženy dospívá. Ve 23 letech je žena jakoby dospělá fyzicky. A já jsem teprve jako dospěla a najednou jsem šla do přechodu. Takže to tělo samozřejmě ohromně zestárlo. Ta léčba trvala 11 měsíců, nebo já jsem to vydržela 11 měsíců, si jezdit 130 kilometrů pro tu injekci vždycky, pak jsem si jezdila na letohrádech Hvězdu lehnout vždycky do trávy a tam se jako uzemňovat a trošku prodejchat ty stavy po těch injekcích. A po 11 měsících, kdy jsem se v -8, -10 stupních musela na ulici slíkat do nátělníku, protože jsem měla pocit, že umřu, jak uhořím, že jsem měla návaly horka a výkyvy nálad a potom v noci zase naopak návaly zimy, takže můj přítel mě třeba 4x, 5x převlíkal za noc prostě, když jsem propotila celou postel. Tak po 11 měsících jsem byla přesvědčená o tom, že na to fakt jako kašlu, že se jdu zabít, že tohle nedám, že takhle žít nechci. Mě furt jenom říkali, jak to bude horší, že musím na další operaci, že to je ještě tady a ještě tohle a že jako ideálně jako vybrat všechno. A já jsem koukala a říkám, ale já chci děti jako někde, já chci být máma. No to nebudete, jako s tím jako nepočítejte. To buďte klidná. No, buďte klidná, to se vám nemůže stát. Takže to bylo takový jako pro mě dost, a já jsem silný člověk, jsem pozitivní člověk, jsem žena, která jako se jen tak něčemu jako nepodlehne, ale v té době to má samozřejmě tu souvislost, ten vztah mě, to moje ženství nějak moc jako nepodporoval. A tím nechci říct, že to dávám za vinu tomu partnerovi, to byl můj vlastní pohnutek, to, jak jsem se k sobě chovala, že jsem prostě dovolila být v takovém vztahu, ale neměla jsem k sobě vůbec takovou tu správnou péči. No a tak jsem přijela po asi na tu 11. nebo 12. injekci a
Řekla jsem tomu doktorovi, že jestli mi to píchne ještě jednou, tak skočím z nuslí. Že prostě už fakt nemůžu. Z nuslí? No nic, já jsem si ho představil opravdu doslova. Myslíš z Nuselského mostu? Ano, myslela jsem nuselský. No pak do nuslí, že skočí. Pardon. Co pak z nuslí? To by byl zázrak. Tak já jsem se na ten zázrak připravovala. No jasný, takže jsi se chystala, že by si skočila do nuslí. Takhle, jestli jsi mu řekla, že skočíš z nuslí, tak jsi ho musela hodně zmást toho. A co on na to řekl? Na takovouhle výhrušku. Že skočím z nuslí. No, řekl mi, že teda zkusíme jiný způsob, že teda nasadíme jinou léčbu a že mi nasadí nějaký, teď už si nepamatuju, já jsem záměrně zapomněla i ten Zoladex na X-Lex, jak se jmenuje, tak mi nasadil nějakou hormonální léčbu, která mě vlastně udržovala dál v tom umělém přechodu, ale už mi nepíchaly ty injekce. A že teda ty tabletky budu zobat prostě celý život. No, ale v tu chvíli já už jsem jako měla něco jiného načteného, už jsem se začínala zajímat o bylinky, nějak jsem se rozpomenula na to, že moje babička prostě mě učila v Tatrách chodit a rozpoznávat nějaké byliny. A že někde prostě uvnitř jsem cítila, že ta moje duše to zná, ty bylinky, že jsem s nima už asi někdy jako i pracovala, protože mi to pořád tak jako přitahovalo, pořád mi to chodilo ve snech, že jako zkus tohle a zkus tamhleto. Tak jsem začala číst, začala jsem si skupovat nějaké, nebo spíš schánět nějaké staré herbáře a zjišťovat, jaké byliny jsou dobré pro ženy. A pak, když jsem mluvila s tímhletím doktorem na nějaké další kontrole, tak jsem mu říkala, no tak já se jako dozvěděla, že bych mohla jako nějaký ty bylinky používat taky. A on jak přijel z té Kanady a viděl ty dready, že jo? Jo, bylinky. Tak říká, jo, tahle ta bylinka. No to je super, to se jako používá už v Kanadě úplně běžně, tímhle se jako léčí a já jsem koukala a říkala, a čím? A on říká, no ta mariána, že jo? A já jsem říkala, jo, takhle. A říkám, no, dobře, já jsem mluvila o žebříčku, měsíčku, jako, a o stropestřec na očistu jater a to. On říkal, tak o tomhle nic nevím, ale to jako v Kanadě to konopí jako léčba funguje. Tak jsem říkala, OK, tak to zkusíme podpořit tak nějak všechno dohromady. A v tomhletom čase už jsem začala pít nějaký čaje, už v té době jsem měla nějakou praxi ve výrobě bylinných mastí, protože tomu přítel měl lupenku, chtěla jsem mu pomoct, takže jsem se snažila se to naučit. A tak jako by začala nějaká moje cesta, kdy potom ten vztah se rozpadl, nečekaně. Já jsem odjela nejdřív do Norska, tam jsem dostala dárek k narozeninám, aby se jela ohřát letenku do Španělska a odtamtud už jsem se nevrátila. Zapomněla jsem si v Norsku auto a věci všechny zimní a odjela jsem s baťuškem a s pejskem do Španělska. A tam začala moje cesta. Tam jsem začala potkávat lidi, kteří mi otvírali takovýto vědomí. To, že ta nemoc není nemoc. A ono teď trochu vypadáš jako Španělka. Děkuji. Že jo? Klidně by se člověk mohl myslet, že je ze Španělska. Já tam to srdce mám jednoznačně. Já jsem tam jako našla kus té svojí jakoby ztracené ženy. Takže rozhodně ta žena je asi Španělka. A začala jsem potkávat lidi, kteří mi začali otvírat to vědomí, že je třeba řešit to, proč se mi to stalo, proč to do toho života přišlo, proč to moje lůno se mnou takhle komunikuje. Já jsem koukala, já jsem říkala, jaký lůno komunikuje, pro boha se zbláznili, ne, asi jako. Pro mě to bylo všechno, úplně ta španělská vesnice. Já jsem neměla tady já jsem neměla vůbec tady tu představu o tom, že já jsem věřila tomu, že mluvím s kytkama. To jsem tak nějak měla od malička, ale lůno, že by se mnou mohlo mluvit, to bylo pro mě takový, jako, že jsem si říkala, dobrá, ale pak přišly zážitky, přišly meditace, přišly zážitky s lidma, hluboký rozhovory a dovedlo mě to až do toho, že jsem se prostě pevně rozhodla, že... Pojď se vyčůrat, Gabrieli. Tak můžete jít tam tudy, hele, jestli chcete, takhle to můžete obejít tam tou chodbou, jestli Gabriel nechce jít přes jeviště. Gabriel je výborný, to je syn, to je ten, co jakoby vlastně neměl, tady není. který by podle diagnózy tu být neměl. A když jsme se poprvé setkali, tak já mu říkám, jak se jmenuješ? A on mi řekl, ani náhodou. Já s ním půjdu čůrat, on se potřebuje. Jo, tak a mezi tím Petr řekne kus svýho příběhu. Takže víme zhruba, kde jsme ve Španělsku. Gabriela slyší hlas svého lůna.
Jasně, hlas Luna promluvil a běžte čůrat spolu. Tak a mezi tím jsme tím pádem získali krásný čas pro Petra. Ano. Jak to bylo s tebou? Tinnitus? To asi všichni tady vědí. No ne, řekni svůj příběh. Jo, tak ako tinnitus, pískanie v ušiach, alebo môže byť zvonenie, alebo nejaké nepríjemné zvuky, kvôli ktorým nemôže človek spať. Stále na to myslí, stále to počuje a to vlastne na zbláznenie. Mal to Van Gogh napríklad, urezal si kvôli tomu ucho. Což je jaký řešení, který to nepomáhá. Ne. To nedoporučuješ. Ne. Chtěl jsem to zkusit. A u tebe to taky začalo v těch 23? Ne, ve 30. Ve 30. Ja vlastne v 30-ke som mal taký akoby dotáhnul som to vysoko, daleko. A bol som riaditeľom oddelenia v poisťovne, mal som bavoráka, o 25 kg viac. A splnil som si všetky akoby sny, ktoré som kedy mal. Ale bol som nešťastný. A k tomu som vlastne potom skúšal rôzne veci, už som nevedel čo, tak som skúšal rôzne veci, robil som extrémne športy. Například? Napríklad skoky na lyžiach. Také tie akrobatické. Ja myslel třeba curling. Curling. To je extrémní sport. No bere sa u toho doping, takže no jasne, takže skoky? Skoky na lyžích a na kolečkových bruslích, úrampy a tyhle veci. To jsi dělal v těch 25, ve 30? To jsem dělal od 17 až do tinnitu vlastně. Jo. A chodil som na koncerty a na jeden takový koncert som išiel. Bol to Cypress Hill v Lucerne a bolo to strašne prehlušené. No a teraz ja som tam bol, hudba bola ako dobrá zábava, tak sme tam zostali do konca. Ale keď som išiel domov, tak som počul, že mám úplne zalahnuté v ušiach, ako keby som pod vodou. A som si vral, tak to prejde do rána, ale ono to neprešlo. A trvalo mi vlastne asi 3 dní, než mi odľahlo. A po tých 3 dňoch odľahlo, ale začal som počuť takéto pískanie v ušiach. A na začiatku to bolo také, že mi to trochu vadilo, ale normálne som spál, všetko. Ale keď to neprechádzalo, asi už to bolo 4. deň alebo 5., tak som sa pozrel na internet a zistil som, že mám tinnitus, ktorý sa nedá vyliečiť. A som sa skoro zbláznil. Od tej doby som nespal, od tej doby som nejedol, všetko ma prestalo baviť a bol som úplne akoby na dne. Prostě uvěřil si tomu, že si v beznadějné situaci. Presne tak. A celkom ma to rozložilo a vlastne tí ľudia, ktorí chodia konzultácie ku mne, tak mi to potvrdzujú, že sú na začiatku tak relatívne v pohode, kým si o tom niečo neprečítajú. Něco odborného. Presne tak. Takže som sa dostal do takých akoby úzkostných stavov a bolo mi vlastne hrozne a začal som chodiť na vyšetrenia. Takže ja som bol celkom aktívny, takže som vystral 5 neurologov, 5 orološpecialistov. Extrémní doktory, presne tak. Všetci mi potvrdili, že to vlastne nejde vyliečiť. Že sa s tým proste budem musieť naučiť akoby žiť. Tak ešte... Neuvedli tě do umělého přechodu? To nie, ale prali do mňa docela akoby dosť práškov. A povedali mi, najskôr ako 2 mi povedali, že vlastne mi to zmizne po 3 mesiacoch, keď budem brať tieto prášky. Tak ja som ich poctivo bral a potom to nepomohlo, tak mi povedal, že sa to musím zvyknúť. Vy jste prostě beznadějný případ. Presne tak. Já to taky držím. Ty to držíš? Jo. Držím. Děkuju. Takže beznadějný případ. Beznadějný případ a vlastne takto som povedzme trpel 3 roky. Kde som chodil po rôznych doktoroch, pomaly som začal strácať nádej, pomaly sa tak ako utlmovala to moja aktivita, ako prišiel som vlastne, manželstvo sa mi rozpadlo, prišiel som o firmu, proste strašne veľa vecí sa v mojom živote zmenilo, už fakt som upadol také apatie a nič ma vlastne nebavilo. A ja som mal potom šťastie, že vlastne ako som bol na také akoby vysokej pozícii v poisťovne, tak som dostal interného kouča. Pretože samozrejme moja pracovná výkonnosť išla tiež dole kopcom. Tak na mňa nasadili koučku, aby ma dala dokopy. No tak ona ma koučovala pol roka, je to Jana, doteraz ako už teraz je moja skvelá kamarátka. A ona ma koučovala pol roka a povedala, tak,
po pol roku dosiahli sme tých pracovných výsledkov, čo ako nadriadinu sú spokojní, takže to je v pohode, končík môžeme ukončiť, ale Peter, myslím si, že ak sme sa bavili o tých súkromných veciach, tak by bolo dobré, keby si to riešil ďalej s niekým, ako aj súkromné veci idete. A vrajím, no tak jasné, super, tak vyskúšam čokoľvek, tak mi proste povedz, či budeš akoby robiť ty, a ona nie. Ja mám kamarátku, a vrajím, tak pôjdem k nej, a kto to je, a ona vrají, no, to je astropsycholožka Mária Hlavková. A ja si říkám, Jani, ty si sa zbláznila. Ja nie som blázon, nepoviem psychológa a už vôbec nie astro. No, takže som sa Ať léčí hviezdy. Deprese hvězdám. No a, ale ten je tu zostával, bolo mi špatne, takže po 2 mesiacoch som sa tam ako vybral. A teraz som tam prišiel a vlastne tá Maruška sa ma začala pýtať také rôzne otázky. Vôbec sa nepýtala na tínusu, zapýtala sa ma na detstvo, na to, aký som spokojný, či robím to, čo ma baví. A také ako zvláštne otázky, ktoré nikto predtým nepokladal. Aha, ako sa ma pýtala, tak ako napríklad sa ma pýtala, vrajím, ja som mal v pohode detstvo. A ono, tak mi povedzte nejaké historky. Tak ja som začal rozprávať historky a smial som sa u toho. A ona vraví, Peter, prečo sa preboha smiete? Vraví, no pretože to sú také ako vtipné historky, ako z detstva, ktoré sa u nás rozprávajú ako na rodinnej oslave, sa smejú. A ona sa úplne chytila srdce. Pane Bože, to nemyslíte vážne? To je úplne strašné. Tak si vraví, ona je nejaká divná. Nechceš nějakou říct tu historku? No, možno neskôr. A tak proste tak to sa ma pýtala a prišlo mi to celé divné. A na konci, keď som odchádzal, tak mi dala takú knižku, akoby vraví, že napísala knižku Hviezdy a duše a je tam jeden príbeh, ktorý by ma mohol osloviť. Tak si hovorím, OK, tak chce zarobiť, dobre, ale už keď som tu, tak si to kúpim, peniazy mám dosť, tak som si to zobral. A teraz, keď som odchádzal, tak sa ešte tak ako pýtam, že a ktorá kapitola to je? A ona, to poznáte. A ja. Budu to muset číst celý. No to ani nie, ale si hovorím, ja nemám kryšťálovú gulu, aby som vedel, ktorá kapitola to je. Tak som išiel, hodil som to do auta s tým, že to nikdy nebudem čítať a už sa tam nikdy nevrátim. Že mi to prišlo nezmyselné. Nič menej raz, potom asi za mesiac, za 2 som bol s obsom na lúke a ja som tam zaspal, potom som sa zobudil. Ako som sa zobudil, som sa začal nudiť. Tak si hovorím, tak niečo by som si prečítal. Tak som išiel do auta a nič som tam nenašiel, iba túto knihu a ešte manuál do auta. Takže... No tak to je samozřejmě dilema. Chvíľu som váhal a potom som si zobral túto knižku. Vrátil som sa na lúku, začal som ju čísť a teraz musím povedať jednu vec, že ja som predtým 18 rokov neplakal, nebrečel a 20 rokov predtým som sa nerozčuloval. Som bol proste taký buddhistický mních, úplne vyklidnený, ale ako nemocný. A začal som to čítať a 18 rokov som nevrčal a teraz som začal čítať a už akoby prvá 2 strany som mal slzy v očiach. To je nejaké zvláštne. Tak som to čítal ďalej a už stále mi bolo tak akoby ťažšie a ťažšie, že sa akoby dralo von. A potom prišiel ten príbeh. Ten bol niekde v strede, povedzme kapitola 5. A keď som si ho prečítal, tak ja som sa úplne ako zosypal a plakal som na tej lúke 4 hodiny. Ale to išlo, proste ja som sa zajakal, som mal pocit, že sa ako udusím. Bolo tam strašne akoby veľa toho smutku a bolesti. A to veľmi to ako pripomenulo to detstvo a toto všetko akoby vyšlo zo mňa von. A potom vlastne ja som sa vrátil domov, už odtedy normálne ako plačem. A ako som prišiel domov, tak ja som vlastne zistil, že pokiaľ ja som takto akoby vnútri, je vo mne toľko bolesti a som tak natlakovaný, tak ja nemôžem byť zdravý. A zrazu, po tých 3 rokoch, kedy som už upadal také letargie, tak zrazu sa vo mne naštartovala znova taká ako nádej. Že keď toto všetko dostanem zo seba von, tak budem zdravý. Ja som to tak ako vedel. Že to bolo tak strašne veľa, tak som to vedel. A ešte bolo zaujímavé, keď som išiel z toho lesa, tak ja som, akoby po 4 hodinách som brečal, tak mi pískalo v ušiach, ale nevadilo mi to. To bolo akoby úplne nové, že vlastne
som bol tak uvoľnený, že mi to nevadilo. No a potom vlastne ma tak naštartoval a začal som hľadať zase nejakých doktorov, zase niečo, ale už som si povedal, že žiadne negatívne už na to kašlem a začal som hľadať, akoby, kto sa vyliečil, alebo tak, proste rôznych. A našiel som pár a potom som našiel vlastne jednoho amerického doktora, Pavla Jastrebova, ktorý je neurolog, nie je to ušiar, ako nie je to orové špecialista, je neurolog a začal sa pozerať na ten tinnitus z pohľadu mozku a nie uší. Mm-hmm. No a k Maruške som potom znovu vyšiel k tej psycholožke a potom vlastne ja hneď ako som videl to Pavla Jastrebov, tak ja som mu napísal asi 50 otázok. On bol tak skvelý, že mi vlastne odpovedal a začal som ešte takú akoby terapiu zvukovú s jeho pomocou, doplnenú vlastne povedzme o takú tú terapiu duše, alebo by som to povedal. Mm-hmm. No a tak akoby začala zase moja liečba. A teraz by som zase... Výborně. Ale jo, to je krásný. Máme to tak v takovým bodu. Mm-hmm. Máte to oba teda nádherný. Jo, to se strefil tím, že si začal hledat stejně to hledání těch pozitivních příběhů. To tam přesně u mě proběhlo taky, protože o endometrioze před 10 lety tady nebyla ani zmínka. To opravdu ty doktoři sami moc nevěděli. A začali teprve právě vysílat tady tyhle ty vlaštovky v podobě pana doktora Hrehorčáka, který... No zmínka nebyla, ale asi případy byly. Případy asi jo, ale já teda musím říct, že z těch žen, které ke mně chodí a sdílí, tak těch, který to trápí víc než 10 let, je velice málo. Mm-hmm. Což je pro mě takový ten ukazatel toho, kde vlastně mohl začít ten problém. Jo? Spíš jako globálně nebo v té společnosti. A já jsem tehdy před těmi 10 lety, protože teď to bylo v říjnu 10 let, a to jsme se potkali vlastně, já jsem jela to slavit na tu Maltu, že jo, to svoje 10letý výročí na Rosky. A jsem se doma ztratila? Tak se najdi. A hledala jsem ty příběhy zpátky. A hledala jsem ty příběhy a zjistila jsem, že žádný pozitivní příběh v žádném jazyce nikde není. A to, že já jsem jako chodila do školy, učila se francouzsky, měla jsem španělsky, anglicky a německy, tak jsem nějaký jako přístup k těm informacím jako měla, že jsem si byla schopná něco dohledat. A všechny ty příběhy prostě končily tím, že se nechaly ty ženy vybrat, prostě, že podstoupily ty všechny operace, že život na houby, bez dětí, nepodařilo se, deprese, rozpady manželství, výpovědi v práci, jo, prostě totálně jako krach. A já se na to koukala na všechny ty příběhy, říkala jsem si, no to nejde, jako, tohle vůbec není jako motivující, ani inspirativní, jako, já potřebuji možná se vytvořit příběh, který prostě tak jako bude končit dobře. A tehdy jsem se nějak jako vnitřně rozhodla, že jsem říkala, já prostě nechci být ta další fňukna s prominutím, jo? Já tam jako se nechci zařadit mezi ty ženy, které tomu podlehly a který prostě se smířili s tím, že teda OK, tak je to nějaká jako novodobá nemoc, teď se to tady jako zjevilo a já jsem jako první nebo jedna z těch prvních, kteří to jako dostali. To pro mě to bylo úplně jako nepřijatelné, jsem říkala prostě takhle jako ne. A vzhledem k tomu, že jsem ten pozitivní příběh nikde žádný jako nenašla, tak jsem se rozhodla, že ho prostě začnu psát sama. A odmítla jsem jakýkoliv čtení tady těchto negativních příběhů, což doporučuji do dneška všem těm ženám, protože na internetu samozřejmě existují weby a facebookové stránky endometriózy a tam se ty ženy jako vzájemně podporují v tom utrpení. Mám úplně rovnakou zkušenost. No, to je prostě, a teď ještě je to tak, jako pro mě je to těžké v tom, že třeba zrovna tahleta skupina na tom Facebooku, tak ta paní jako tu alternativu je taková, jako že ta, co to vede, tu stránku, tak by ji ráda propagovala. Ale se to tam úplně bortí tím, jak ty ženy prostě velice rády sdílí prostě ty negace. Jediné řešení je prostě vizán, jediné řešení je prostě podstoupit řezání a tenhle ten doktor je nejlepší, prostě není žádný jiný lepší. A teď jako to přesně to, jak se jako nechají vylékat od těch lékařů a nechtějí vidět jinou situaci. Jak je to u toho tinnitu? Co tam se tak jako doporučuje v tom, jak říkáš, že máš podobnou zkušenost? Co píšou ty lidi? No, oni čekajú na zázračný liek. Aha. Až se to konečne to niekto za ne stále skúmajú, akoby čítajú nejaké nové výskumy. Presne. A čekajú na ten zázrak. A že niekto, vlastne ten akoby problém je, že vlastne dneska sú tu akoby tí ľudia, ktorí sú akoby nemocní, tak sú tí pacienti
akoby trpezlivý a pasívny. Pacient znamená trpící, Ano. v překladu, ano. Trpělivý. A táto akoby liečba, to mi asi Gabriela potvrdí, že je vlastne o aktivite. Že vlastne cesta z tej nemoci je cez aktivitu. Čakanie na zázrak je pasivita a to sa nedieje. Takže vyliečenie není zázrak a je to vlastne aktívna cesta k vyliečeniu, ktorá není vždycky príjemná, že človek sa musí pozrieť na nejaké svoje veci, ktoré príjemné nie sú, treba v psychike, ale potom vlastne to vyliečenie prichádza. Přesně. Naprosto souhlasím. Je to úplně o tom a já právě se snažím vždycky vysvětlit to, že to je jako jediné léčivé je ta změna. To prostě, že si jako uvědomím, že musím něco změnit, že doposud jsem jako něco dělala špatně. To byl ten můj takový ten obraz v té nemocnici, kdy já si dokonce pamatuju, když mě vezli do té nemocnice, tak tam byly okamžiky, kdy mě v sanitce probírala ta sestřička a říkala mi, nesmíte spát, jo, musíte vydržet vzhůru, nesmíte hlavně spát, neusínejte. A teď ona viděla, že máme byt plný snowboardů a tak mi říká, až budete zdravá, jak si budeme spolu zajezdit. A já jsem nesnášela snowboardy, že jo. Tak to bylo asi to jediné, co mě udrželo vzhůru, jako že jsem na ní koukala, jako že co. A já jsem říkala, no dobře, jako no, dobrý, tak mě tak jako udržovala. A pak byl moment, kdy já jsem přesvědčená o tom, že jsem se uprostřed té operace jakože probrala. A nade mnou prostě byl ten muž nějaký v tom bílém hávu a takhle na mě dělal. Takhle z vrchu. A já jsem na něj koukala a jsem říkala, jo, jasně, já už to chápu, jako, že to je velký tyty. Hodlám se s tebou ještě zabývat, ale jako už se uvědom, holčičko. A to mi v té nemocnici právě došlo, že tam asi to bude něco jako o mně, že to nebude úplně o těch druhých. Moje prvotní reakce byla, já jsem se zeptala, jako odkud ty nemoci, jako, co to je za původ, kde se to vzalo? A oni říkají, no to je, a teď jak nevěděli, a oni vlastně do dneška neví, nebo spíš teda nemůžou říct, jo? Tak to hážou na genetiku. Což je super v té endometrioze, protože endometrioza je nemoc, kdy nemáte vlastně kontakt se svou ženskou linií, takže geneticky to shodit na maminku, to je úplně to nejjednodušší, co může být, takže já jsem hned dala, jasně, moje matka tam má myom, takže za to může ona. A prostě tím to pro mě bylo vyřešený a měla jsem to na koho hodit. Přesně, a přesně oni pak jako čekají, nalezen. že když je viník někdo druhý, tak samozřejmě za vás to taky vyřeší někdo druhý, že jo? A čeká se na ten zázrak, až přijdete na někdo, kdo to jako udělá. A pak přijde ten moment překvapení, když se dopracujete, když dá síla vesmíru, že se dopracujete k tomu, že ta odpověď je tady, že to není vůbec příjemný teda, že tam ani nikdo neslibuje, že to bude příjemný, ale že samozřejmě zatím je ta odměna ohromná. A já teda dneska musím říct, že tam ta odměna už jako není jenom pro mě, ale pro celé moje bezprostřední okolí, pro tu rodinu, kdy to jako vidějí, už to vnímají. Už vnímají, jak jsem změnila vztah k sobě, jak už se učím říkat, ne, tohle dělat nechci, prostě tady být nechci. Jak i tomu dítěti dávám ten prostor v tom, jakože on to může říct, že se na mě zlobí. Jo, nebo skvěle. Prostě a teď jako vidím, jak se ty lidi tak jako pomalinku proměňují i kolem mě, že jsem nemusela nikomu nic vysvětlovat, nikomu nic říkat, ale ty by si měla začít jíst zdravě jako a tohle. Ale přijdu s tím, že tak jsem zjistila, že endometrioza je asi jako pláč toho lůna, protože prostě mamkou spolu nemáme úplně jako nejlepší vztah. Nebo jsme neměli. Jo? A vysvětlila jsem jí, že vlastně nikoho neviním, ani sebe, ani jí. A že prostě bych to chtěla změnit. Že pojďme to dělat jako jinak. To byly první krůčky, když jsem se vrátila ze Španělska, tak jsem přijela domů. Je škoda, že mamka už odešla teď, ale ona kouká určitě. Tak jsem přijela jako domů po nějaký době. A jak to nikdy předtím nebylo zvykem, protože jsme měli ten vztah hodně chladný, takový ten typický, jak to dneska je moderní u nás, tak jsem jednou přijela, tak jsem jí objala a řekla jsem, já tě miluju, mami. A bylo to hrozně kostrbatý, samozřejmě mechanický, úplně jako, jsem koupila chleba, mami. a ta mamka samozřejmě, jak na to vůbec nebyla připravená, absolutně, tak se odtrhla a utekla mi do zahrady s tím, že jako musí něco zalít nebo růže stříhat. Myslím, že šla mám práci. Přesně. Já myslím, že šla stříhat růže, aby se u toho ještě trošku poranila, aby to bylo jako... Nezdržuj. Nezdržuj, ano. A já jsem si řekla, a to v tu chvíli si vlastně můžete říct, no vidíš, to nejde, ona se mnou jako nebude komunikovat, to nebude nikdy dobrý. A nebo prostě můžete říct, já to vydržím. To je jasný, ta její reakce je normální.
ale já to vydržím a budu to dělat častějiš. A začala jsem to dělat častěji, začala jsem chodit častěji k ním na tu návštěvu a říkat jim, že je mám ráda. Matka rovnou běhala stříhat růže. Přestala právě postupně. Za chvíli přijdu. Právě, že pak Zalíbilo se jí to. Se jí to zalíbilo, No, to jasně, že jo. objímání, že jo. Pak i ten táta, můj otčím, taky tak jako odměkl, že jo. A už to bylo takové, že jsme se začali vídat fakt jako rádi. A že ty časy nebyly takhle do té doby, než jsme se chytli a pak to, jak dlouho se hádáme. Ale naopak, že už prostě se ten čas kumuloval v tom příjemnu, v tom, že se to dá, že spolu můžeme být, že si nemusíme nic vyčítat, že na sebe nemusíme štěkat. A že si prostě nebudeme brát furt něco osobně, že jo? Když ta druhá něco řekne, tak ne, co proti mě máš. A z mojí strany to bylo snazší, samozřejmě, a to dělat, protože já jsem v tom byla vědomě, já jsem věděla, že tomu jako mám dělat, že jo? A pro tu mamku to bylo asi mnohem protože vlastně vůbec nevěděla, o co jde. A co to na ní jako ve Španělsku se zbláznila. Chytla v objímání. A takový to projevování obdivu, víš, jako že máme tohle moc dobrý, to se ti povedlo, jo, ne? Si děláš legraci ze mě. No. Prosím tě, nech toho. No, tak to bylo takové, jako že se asi na to úplně neuměla připravit, tak to bylo pro ní určitě náročnější. Ale dopracovali jsme se až do fáze, kdy jsem jí začala plnit sny, kdy jsem si uvědomila, že ta její holčička vnitřní taky asi trpěla, že jo, proto ten náš vztah nemohl být úplně takový, jaký bych si já třeba mohla představovat nebo očekávat. Dneska už vím, že byl perfektní, není co řešit, bylo to tak, jak to být mělo, pro nás obě dvě léčivý, miluju ji, umřela bych za ní a rozhodla jsem se, že jí budu plnit sny, takže jsem jí začala plnit sny, tak jsem jí vzala 1 rok na dovolenou za kamarádkou do Anglie, protože můj táta nesnáší cestování a jediný, kam 20 let jezdí, je Maďarsko, maraton. Tak jsem jí vyvezla, pak 2. rok jsem jí koupila na Vánoce pávy, protože... Jako na vánoční večeři? Ne! Koupila jsem jí pár živých pávů, protože moje maminka vyrostla vedle zámecké zahrady a měla Znala ten křik. sen a znala to a vždycky si je přála. Takže dostala k Vánocům a neměla to úplně jednoduché, tak musela jít přes nějakou dětskou A jako bydlela stezku. v bytě nebo? Ne, naši... Předpokládám, jenom byste se představil. Splním ti sen, mami, tady máš pávy a teď Do si jenom paneláku. kup si dům a máš to. Takže měla nějakou zahradu pro pávy. Ohromnou. Navíc pávy jsou docela Měla svobodná pavilon. zvířata, takže spíš jsem koupila pávy celé vesnici. A tam teď se všichni předhánějí s těma fotkama ze dvora, kde mají jako ty naše pávy. Jo. Ve večer v hospodě soupeří, kdo má lepší fotku s pávama. Ale pávy jsou skvělý a mě baví mě to, i jakým způsobem jsem jí to předala, že jsem jí tam vlastně nechala tu holčičku chvilku si hrát, protože jsem jim udělala ve tmě se svíčkama takovou stezku, kde po cestě rozluštili nějaký rébusy a prostě museli dát jméno pávům, tak jsem vlastně začala pečovat o tu ženskou linii tímhletím způsobem, že jsem pomaličku všechny ty předsudky a očekávání posunula úplně pryč a začala jsem si uvědomovat, jak je vzácný to mít tu mámu, mít s ní ten fajn vztah, najít si v ní tu kamarádku a přestat si jako se jí... Trvat na tom nedorozumění. No, ne, spíš jako přestat se jí chtít nepodobat. Jo. Snad nebudu jako ona. No, právě. A to je to těžký, že jo, pro ženu výzva, ale teď je to boží, to byl ten první krok, to byla ta... Tak to je výborný, tady by mohla být taková mezizastávka. Ty jsi taky takhle s rodičema něco čistil? No, hodně. A úplně to nedopadlo tak jako u Gabriely. Ne? A zo začiatku to bolo skvelé, vlastne aj s otcom, aj s mamou. Kedy ja som sa začal otvárať a začali sme tie veci akoby diskutovať a tak. Ale po nejakom čase, to už som bol ako vyliečený, ale ja som akoby pokračoval v tom rozvoji. Stával som sa stále ako horším a horším, už som bol tak hodný a hodný. Začal som sa prejavovať hnev, normálne som plakal, prejavoval som zúfalstvo alebo podobné veci, čo u nás v rodine moc ako nebolo povolené. A vlastne tí rodičia postupne ako prišla taková zeď. Jo. A už ďalej nedokázali akoby so mnou o tom komunikovať a povedali, že buď budem taký, ako som bol predtým, normálny,
Normálně A má prísť nemocný? potom, keď budem Hluchej. zase normálny. Takže som povedal, že radšej budem normálny, ale zdravý. A od tej doby sa vlastne bavíme. Ale u nás akoby to detstvo moje bolo trošku také ako komplikovanejšie, pretože treba nebudem asi tie vtipné historky tu rozoberať, ale párkrát kvôli takýmto vtipným historkám medzi rodičmi akoby zasahovala nás polícia a podobne. Jo. Takže to bol proste taký prípad, ako, že to bolo akoby ťažšie. A keď už tam došlo na tieto veci, som sa pýtal, prečo to treba zrobili a chcel som to akoby pochopiť, tak tam prišla proste tá zeď a potom prišlo úplne ako embargo na emócie. Takže keď som plakal, tak máma akoby vravila, že mám ísť niekam ako nejaké prášky. Přede mnou alebo tohle niečo. nedělej. No a keď som sa vlastne raz rozčúlil, pretože predala ako moje kola, ja som bol, akoby som závodil na kolech kdysi, a predala ich, tak som povedal, tak som naštvaný a ona, jsi úplne agresor, proste jak tvoj fotér a vypadni. A vlastne ma vyhodila. A potom mi nezadala telefón, neodpovedala SMS-ky. No a tak sa to vlastne akoby skončilo a trebárs raz, Ne, to je fáze jenom. je to fáze, no. Trebárs raz sa to zase akoby otvorí, ale ja viem, že nemôžem ísť akoby späť, protože to by som nemocný. Takže Pro mě je to taky léčivý. I tahle ta fáze je Já pro mě vím. léčivá. dokonca vlastne teraz, jak tu bol Honza Šula, mne sa teda ešte poviem to, Gabriela si povedala, že vlastne ty dovolíš svému dieťaťu, aby na teba malo vztek. To je strašne ako dôležité. To je úplne nádherné. A v jednej knihe som čítal, to napísal taký psycholog Heinz Rohr. On hovoril, že skutočne odpustiť dokáže len ten, čo dokáže nenávidieť. To je akoby jedna vec. A druhá vec, vlastne teraz, jak tu bol Jan Šula, tak on hovoril o tej, neviem, jak sa PERT, on písal tej molekule emocí. A ona vlastne píše, a to je strašne dôležité si uvedomiť, že z pohľadu fyzického a psychického zdravia neexistujú negatívne a pozitívne emócie. Proste prejavený hnev a prežitý hnev je rovnako liečivý ako prejavená a prežitá radosť. A potlačený smútok je úplne deštruktívny rovnako ako potlačená šťastie. Takže vlastne z toho pohľadu, z toho uzdravenia vlastne človek môže prežívať hnev a je to úplne v poriadku. A dokonca veľa akoby tých vyliečení sa zastaví na tom, že vlastne tí ľudia už si pripustia hnev, ale nikdy si ho nepripustia voči rodičom. Že máme tu 4. prikázanie, cti otca svýho i matku svou, aby na zemi dlouho žil, ale my nemáme nikde prikázanie cti dítě své. A to je hrozně nespravodlivé. Protože keby ľudia akoby rodičia ctili svoje dieťa, tak potom by už to 4. prikázanie muselo existovať, pretože to bolo nejak automaticky. Takže vlastne aj tieto veci som vlastne musel prekonať behom toho vyliečenia. Mám napríklad, aby ste pochopili takú tú situáciu, kedy ten človek si to vlastne vôbec nevedomuje, ako je pod týmto vplyvom. Má som klienta a ten prišiel a tak niekedy rozoberáme tie technické veci, niekedy proste už sa pustíme aj do tých akoby psychologických a tak. A sa len tak, čo detství, rodiče. Ale ja som mal úplne úžasný rodičov. Moja matka je strašne hodná. A tak hovorím, OK, tak treba je to výjimka, pretože väčšinou tam akoby niečo je, ale tak uvidíme. Tak sme sa bavili tak ďalej, ja som akoby tak vždycky pátram po takom, akoby kde je nejaký stres. No a teraz on akoby hovorí, hele Petře, tak to, ja som asi prišiel na to, nemám nejaký stres. A vravím, no, ja som sa rozviedol a mám dieťa v striedavej péči. A mám ho raz, alebo 2-krát ho mám do mesiaca. No vravím, a to je akoby stres. No to je v pohode, ale ten týždeň, bo víkend ho mám pre seba, že robíme nejaké spoločné aktivity s iba s tým dieťaťom. No a druhý ten víkend ho berem akoby k rodičom, aby si babička a dedeček užili proste vnuka. A vravím, no a to je v poriadku, nie? A vravím, no ale oni chcú, aby som ho vždycky akoby k ním nosil. Takže ja by som s ním mal vôbec žiadny čas. A vravím, no a tak ste chlap, dospelý, tak ste si to presadil. A on vraví, no presadil som si to, ale oni mi povedali, že keď to nesplním, tak dajú na mňa trestné oznámenie. A teďka ako na neho pozerám a vravím. Strašně hodná. Ale vy ste před chvíľkou říkal, že máte strašne hodnú mámu. A teraz mi hovoríte, že chce dát nás trestné oznámenie. A on teďka úplně mu kolko zastavil jako mozek. Že mi to nedošlo, že to tak není. A normálně on koukal na mě asi 2 minuty a pak začal brečet. A říká, to jsem si vůbec
takhle jako nikdy neuvědomil. S tímhle se setkávám velice často. Takže strašně hodná matka podává na syna prostě trestné oznámení. A ty lidé to nevědí vlastně ještě k tomu. Pro jeho dobro. Pro jeho dobro. Jsem v bezpečí. To je pro jeho dobro. Tady jenom ještě k té větě, jak to dítě řekne rodičům, že je nenávidí nebo že se na ně zlobí. Když jsme dělali besedu s Naomi Aldortovou, tak ona tam opravdu řekla pro mě ohromně silnou věc. Tam se někdo ptal z těch rodičů, a co když to dítě řekne té mamince nebo tatínkovi, já tě nenávidím. A ta Naomi řekla, to je nádherná příležitost, abyste řekli, řekni mi víc. Jo. Řekni mi víc. Řekni to všechno. Ano. Řekni mi, co ti vadí. Jo. Místo toho, no, jak se to chováš? Já tě přivedla na svět, nebo já tě přivedla na svět. Jo, normálně, řekni mi víc. Řekni, to se mi hodně To je líbilo. krásný. Že jo? Já jsem na Je to to přišla před krásný. 2 dnama tady na tohle. Jo, a řekni víc. No my jsme měli situaci, kdy on po mně chtěl, ať přestanu pracovat, jako chystat nějaké věci na kurz. A já jsem mu vysvětlila, že to zrovna v tu chvíli opravdu jako nejde. A on mi říká, proč to jako nejde? A proč nemůžeš přestat pracovat? A já jsem říká, protože když nebude pracovat maminka, tak a teď tam přišel ten okamžik, který jsme se bavili, ta úplně nemístná ironie u těch dětí, kde se to vůbec nehodí, protože oni to vůbec nechápou. Říkám, no tak budeš muset do práce ty. A chlapeček se jako rozplakal, ale srdce rivně. Úplně, že prostě, a okamžitě se mi omluv, mami. A já jsem říká, Tak je výborný. za co? A on říká, omluv se mi, musíš se mi omluvit. A teď jsme jako půl hodiny v pláči řešili, proč já bych se mu měla omluvit, než já jsem se uklidnila. A řekla jsem mu, prosím tě, co tě vlastně vůbec jako naštvalo? A on mi říká to, že si zmyslela, že jsem velký, že už můžu jít do práce. Já jsem přece ještě malý kluk. A tam byl čas, kdy já jsem řekla, omlouvám se, tohle jsem vůbec nechtěla, to jsem vůbec neměla na mysli, to byl vtip, který se vůbec nehodil a už to nebudu dělat. A říkám, vůbec si nemyslím o tobě, že bys měl chodit do práce. To bylo jenom přirovnání, že když nebude Taková malá vyhruška. Tady máme specialistku Lenku, která má, můžu to říct, která má se synem opravdu, ten syn, to je takový To je jako... ten, co vám řekl, že máte umřít? No to je Jak vám on. má puknout to srdce? To je ten bdělej Miluju syn. tenhle ten příběh, protože to máme stejně takhle. Ona chtěla syna, celý to vynechám, tu historku, jenom tu pointu řeknu. Prostě přinutila k něčemu, přemluvila synka, který nechtěl tam jít, a tak tam šel. A když už tam šel někam do toho lesa, tak tam furt nadával, že chtěl být s dědou a chytat ryby a ne tady v tom smradlavém lese nějaký. A ona chtěla použít, jakoby tak, jak to někdy holce dělalo v těch rodinách, takový ten výchovný prvek, a řekla mu, jestli budeš takhle ještě chvíli mluvit, tak mi pukne srdce. A ten 8letý syn jí řekl, ať ti pukne. Zemři hned. Jo? Prostě čistá práce. Tam je vidět, že to máte dobrý, že se neostýchá klidně to takhle sdělit. A navíc je to výborný, že to je hned vyřešený, protože hned to člověk uslyší, co to udělal za... Jo, to je přísahy na smrt maminky. Maminka bude nemocná, jestli se budeš takhle chovat. Jo, to jsou tyhle, často člověk slyší takový tyhle věty. To je děsný. Jo. A to je přesně to, co se, jakoby by se nemělo používat vůbec, takovýhle Jako na to nátlak, dítě to má vydírání. docela Je to čistý vydírání. Ano. Ale to dítě tomu uverí a potom má problémy. Ono hlavně většině věcí nerozumí. Přesně tak. Jako, ono fakt jako většině věcí vůbec To jako je nerozumí. klíč. Dítě nerozumí myšlenkám dospělých lidí. Dospělí mluví v myšlenkách, protože si zvykli na myšlenky. Tak. A dospělý řekne dítěti, chceš housku nebo chleba? A to dítě tak nějak řekne, no tak housku. Aha. Pak mu ji nesete a ono řekne, tuhle nechci. Aha. Protože ono chtělo nějakou jinou, si představilo, že jo. Ona nemá tu myšlenku jenom jako chleba nebo houska. Ale konkrétně to má nějak vypadat, že jo. Tak aha, tak tohle to ne. No počkej, chtěl jsi to. No ale to jsem nechtěl. Ale když jsi to chtěl. Jo. No a on to nechtěl, on chtěl svoji housku, že jo, jinou prostě. Ne tu. No. A protože kdybychom to před něj položili, ty dvě věci a řekli tak, prosím, tak samozřejmě si vybere. Ale v té myšlence, děti si ještě neumějí v myšlenkách vybírat. Mně se hodně líbí věta, jednou mi to řekla vnučka, když jsem něco chtěla, aby jako, tak co teda, jestli si to vezme nebo nevezme. A ona mi řekla, ale já jsem ještě dítě, dědo. Proč to mám rozhodovat já? To bylo výborný. No.
Jo, jak člověk, protože najednou vidíte, že to je moc těch myšlenek, to pro to dítě, ono vlastně Mají neví, co má kapacitu řešit jako za nějaký, a my jsme tak zvyklí pořád v těch myšlenkách něco řešit, že jo. Oni vůbec tomu právě nerozumí tomu, co Mamka povídáme. včera, že jo, ta situace, co jsem ti říkala, mamka šla s Gabrielkem někam, že já jsem měla na kurz, takže spolu budou nakupovat hračky a ona mu říká, nechceš se na tu cestu jít ještě jako vyčurat? A on se tak na ní podíval a říká, by mě přijelo auto, babi. No, já mám výhodu v tomhletom, protože hraju s Natašou Burger a Nataša je Slovinka a některý český jako pasáže trošku nebere. A já jsem jí řekl, že se jdu před představením vyčurat do Foroty. A ona mi říkala, a kde je Forota? Tak jsem jí říkal, tohle to ti nevysvětlím. A to dítě je vlastně jako trošku ta cizinka. To dítě je malinko, že jo, se učí té řeči, taky tomu jazyku, těm větám, tomu pochopení, těm souvislostem a vlastně je trošku ten cizinec a někdy holt ty věty se jde vyčurat na cestu pak, no. Ještě by bylo dobrý, kdyby řekl jo a šel tam, že jo. A ona mi řekla, co to děláš? Se vyčurat na tu To cestu, jsou totiž ty nejlepší situace, kdy to Ano, dítě to jakoby splní. to udělá. To, co ten rodič nebo prarodič chce, ale on si myslí, že to dělá na schvál. Co to tady děláš? To si děláš na schvál nebo co? No, přesně. Jo. To je ještě lepší, děje když se to, taky, no. když se to úplně otočí ještě vzhůru, ještě proti tomu dítěti. Ještě ho A vypeskuje. ono už že to nerozumí splnil, ničemu. no. No. A teď záleží, jestli to je ten silný, ten Gabriel, ani náhodou, anebo jestli to je prostě dítě, který tak nějak je hodnější, takový, a ono to tak jako přijme, že jo, protože sice tomu nerozumí, ale když to říkají to dospělí, tak asi to tak. A takhle potom lidi chodí k tomu doktorovi, tak to asi ten doktor Jo, tak to je jako, přesně ono. No, To je to je vlastně ono. poslušnost. Ano, to je Tam to poslušnost. vzniká. Ano. Tam to vzniká, tak on to řekl doktora, proč to prosím tě? No oni řekli, že to mě mají vybrat celou, no tak mě vyberou, no. Ano, A ty to kdyby byla chceš? vlastně Gabriela Nechci. poslušné, Tak jsi byla poslušný vybraná pacient, tak nádherně. To by byla vybraná, To bys byla vybraná. to bych byla vybraná, ale nebyla bych tady a nebylo No ale by jak to, že 35 dětí, že? jak to, že teda si porodila si dítě, Neporodila, šli jsme císařským ale jako odnosila. Ale odnosila jsem ho. Takže si nesplnila ten požadavek odborníků, že nebudeš mít dítě. Nesplnila. Nesplnila. Hm? A ještě jsem ho šla provokativně teda porodit do té stejné nemocnice do Motole. Jo, fakt? No, A jak to tam jako brali? no neprotestovali. oni to nebrali. Tak tohle je provokace. Ne, oni To jste se snad zbláznil. Já jsem přišla s těma 2 pozitivníma testama tam, kde to bylo velice brzké, to těhotenství, ale já jsem to prostě věděla, cítila jsem to. A ten doktor to projel ty testy, udělal to vyšetření a říká mi, no, jako jo, to srdíčko tam nějak ještě jako bije, ale do 4. měsíce nepočítejte s tím, že jste těhotná. Ježiši. To je takový, víte, nádhera. Já jsem koukala. Nalej tu sílu do žil A té já mamince. říkám, tak v tom případě už se neuvidíme. A oni, no vy musíte chodit jako na kontrolu. Já říkám, nemusím. Říkám, já se tady prostě jako nenechám váma stresovat, takže děkuju, že jste mi potvrdil, že tam to miminko je a tím jsme spolu skončili, já jsem přijdu k porodu. A tak to No, i bylo, no, no, no. tak to i bylo. Já jsem měla díky bohu to privilegium té maminky, toho mýho bývalého přítele, která prostě mi napsala do karty červenou fixou, tam mám vrchní napsáno. A u toho porodu to bylo super. Co znamená vrchní? Jako vrchní sestra. Ona je... Jedině jako... No, jako, já jsem chodila s jejím synem, že jo? Já vím, ale že prostě to tak je jako... že mám nějaký asi privilegium, kde vrchní. jako mě... Jde to tam dopsat jako sám? Nevím, mě to tam Že napsali. bychom poradili, když jsou lidi v nemocnici. Možný to je, že když budete mít přístup k té kartě, tak tam zkuste napsat snacha vrchní. A třeba to fungovalo. No dobře, a teďka teda donosila si teda syna k tomu porodu a tam teda to muselo se řešit. Musela se to řešit, protože já jsem si Gabrielka hodně vykrmila. Já jsem celý těhotenství jedla jenom sladký, který normálně vůbec nejím. Moje dítě je závislý na čokoládě a na jahodách. A přibrala jsem 30 kilo v tom těhotenství. Na svoji výšku docela... To je dvojnásobek, kulička. asi si měla, že jo? No. Já jsem dost. Bylo to vtipná situace, kdy se mě ptali, kolik jste jako přibrala a já jsem říkala, já nevím, já jsem měla tolik a tolik váhu, teď mě musíte zvážit. A ona mě zvážila a říká, to tam nemůžeme napsat. A říkám, proč? A ona říká, my máme položky jenom do 28 a vy máte 30. A já úplně se těším z toho pobytu tady, jako to je super, takový příjemný, tady všichni na nás furt, jako na ty ženy. Jako, Jste nad normou. Jste nad normou, zase úplně mimo, nesplňujete, jako. Tak jsem říkala, OK, a
já jsem ho hodně vykrmila, takže my jsme tam přijeli, já jsem měla narozeniny ten den, když jsem začala rodit, 30. Já jsem si to tak přála, já si myslím, že jsme ho splodili ve stejný den, jako mě splodila maminka. A já jsem přijela do té porodnice tak jako náhodou. Já jsem měla ty narozeniny, já jsem je chtěla strávit a měla jsem termín až za týden. A s kamarádkou, která se mnou tehdy tady bydlela v Praze v Černošicích, jsme vyrazili, že jdem na oběd. Jsem říkala, tak jako, jak jinak můžu strávit svoje 30. narozeniny, se parádně najíst, že jo. A tak říkám, pojď zvůdě na nějaký fakt jako dobrý oběd, jdem se někam našťouchat. Sedli jsme v Černošicích do toho vlaku a už v Radotíně jsem tak jako seděla v tom vlaku takhle. A říkala jsem si, to mě nějak jako táhne v těch zádech. A paní takhle přes uličku nám dělá, budete mít miminko, budete rodiče. A já, ne, za týden. A ona říká, a teďka. A jo. A teď já říkám, ne, já jdu na oběd ještě, že jo. Teď nemůžu rodit, prosím vás. Ještě zastřihnu růže, potom jdu na oběd. To je ten výkon, to jsou ty ženy v tom výkonu, který prostě dokážou odložit i porod. To se stalo i mojí mamince, která se chtěla dodívat na Angeliku. Počkej, ještě. No, přesně. A tak já jsem byla tak, jako, že si dojdu ještě na ten oběd, no nicméně na Smíchově už jsem se tak jako vykultálela nějak z toho vlaku s tím, že asi jdem hledat taxík. Našli jsme taxík a já jsem tak jako koukla na toho pána, říkám, odvezte mě do porodnice. A on ani nekouk, jo, a říká, jo, jasně. A teď já jsem nemohla do toho auta, že jo, tak jsem si tak jako začala takhle spát do toho auta, takhle, a on seděl v tom autě a říká, vy jako rodíte, jo. To si tady děláte v prdele. Já jako nevím. Já říkám, no nicméně potřebuju do té porodnice, jako, a on úplně vystartoval a říkám, ale já nechci rodit v autě, jako, se jako v klidu prostě. Tak je, v klidu já jsem vezl ženu už 2krát do porodnice, já říkám, svojí aspoň, jako, říká, jo, svojí. Tak tam s náma přifičil do té porodnice, já jsem přišla a mě to najednou přišlo všechno, jako, já jsem se šla v pohodě, jsem tam došla a tam byl asi jako trošku jiný zádrhel, já jsem byla plná endorfinů, kompletně celý těhotenství, to byl můj nejlepší trip v životě, 9 měsíců, totální radost, štěstí, naplnění, harmonie, všichni jste boží, prostě bouchl kotel doma v lednu, prostě týden zima, jak v Rusku, pohoda, to si užijem, bříško, vesmír nás chrání, jako jo. Já jsem byla úplně jako vypohoděná celou dobu a teď jsem přijela do té porodnice a teď říkám, asi nevím, co mám dělat, že jak jsem šla pro tu kartu a jsem se kroutila u té karty a paní říká, co vám je? A já říkám, nic, asi budu rodit. A on říká, jak si byste někde sednou, my vás zavoláme na ozvy. No dobře, no, tak jo. Tak pak mě vzali na ty ozvy, anebo na nějaký to, já vůbec nevím, že jo, na nějaký to vyšetření a paní říká, máte hrozně silný kontrakce, jako budete každou chvíli rodit. A já si říkám, fakt? A já říkám, mě je fajn, mě je dobře. No a pak přišla doktorka a přišla lékat. Že děťátko je moc velké, že má odhadovanou váhu 4,30 kg, to se teda trefili. A že mi nedoporučují přirozený porod. Já jsem říkala, to vám věřím, ale já bych to chtěla zkusit. A bylo Když už jsem se k tomu... No. Právě. A já jsem brala samozřejmě v potaz to, že mám rozřezanou prostě tady tu linii a že tam by to něco mohlo. A nicméně jsem si řekla, že bych chtěla aspoň, aby jako ten nástup na ten porod proběhl jako přirozeně. Takže mě tam nějak uložili na tu hekárnu, já jsem nějak 30, byla jsem tam úplně sama. V motolské nemocnici ten den prostě jako by náhodou jako žádná ženská nerodila. A tak jsem psala mámě, ať mi přivezou aspoň bomboněru, že se tam jako fakt nudím. A nějak se to jakoby asi utěšilo. Pak přišla v noci sestra, kde já už jsem cítila, že bych se i jako mohla rozrodit, tak mi píchla plegomazin, protože řekla, že tam nikdo není a že by jako mohla rodit sama, takže to jako neexistuje. A ona mi ho nejdřív píchla a pak mi řekla, co to je. Aha, no to je lepší, protože jinak bys to nechtěla. Mě, no. A já jsem tak jako na ní koukala a ona říká, abyste si odpočala, abyste se vyspala. A já jsem na ní koukala, říkám, vypadám na to, že se jako chodila, že se chodím vyspat do motolské porodnice, jako. Já jsem přišla porodit dítě, jako. Drzá, vtipná. Takže nic, takže jsme počkali do druhého dne a druhý den večer už mě zase přehodili na nějaký jiný pokoj a já jsem se tam seznámila s perfektní ženou, s Hedvikou, kterou bych chtěla pozdravit, kdyby jsme se neviděli, ale jsme spolu v nějakém jako kontaktu na virtuálních sítích. A my jsme tam spolu seděli a povídali jsme si, já jsem se tak jako odskočila a říkám, tyjo, mě asi jako už otíká plodová voda. A ona říká, já jdu za tou sestrou. A já říkám, v pohodě, v klidu je 9:30, nebudem tady jako panikařit, já se tam jdu za ní podívat, nebudem mě rušit, že jo. Tak jsem tak potichoučku přišla
do té sesterny, oni tam s těma mobilama, ty sestřičky seděly. Já říkám, sestři, já bych chtěla jenom, že možná jako a dostala jsem záchvat smíchu. Což se jako nepovoluje v nemocnici, že jo, když jdete rodit. To se nehodí. To se vůbec nehodí. Porod je vážná věc, maminko. No, vy se nebojíte, to byla první otázka, vy nejste ve stresu, vy se nebojíte, vzala jste si nějaký drogy, přesně na ty dready, že jo? Berete nějaký drogy, já říkám ne. Říkám, moje droga je to, že jsem mohla otěhotnět, že prostě jako se to děje, já jsem úplně v pohodě, mně nic není, já mám radost, jako mi se bude rodit dítě, prostě já mám radost, že ten porod probíhá aspoň do této fáze jako přirozeně, všecko dobrý. A pak začala nějaká panika, teda samozřejmě musí vyvolat aspoň teda něco, takže mě tam posadili na nějaký vozíček a co si a teď do mě začala sahat ta doktorka a přišla s tím, že to dítě je moc velké a že neprojde. A já jsem říkala, proč jako? A ona, byl okamžik, kdy se v motolské nemocnici podle mě jako na chvilku vypla elektřina. Protože ta doktorka mě říká intuice, že to bude průser. A já v tu chvíli, když jsem slyšela v Motole slovo intuice, tak mě polil studený pot a řekla jsem si, že moje nějaké jako přesvědčení by nemělo jít přes to, jak to jako ve skutečnosti má být. Že to dítě si vybírá tu cestu na svět a že třeba jako fakt to moje lůno na to není úplně připravený. A došlo teda na to, že jsem šla na císařský řez. Já jsem je poprosila, jestli by mi dali aspoň pár minut na to se prostě přeladit energeticky na to, že teda nebudu rodit, ale že jdeme na císař. Vyžádala jsem si, že rozhodně chci být vzhůru a když mě přivezli na ten sál, tak jsem začala trvat na tom, že ale přiložíte mi ho, až ho jako vytáhnete. A tam nějaká mladá slečna byla a říkala, to my tady neděláme v Motole. A já říkám, no tak dneska jste začali zrovna. A ona říká, no to asi vám neprojde jako u doktoru. A já jsem se tak jako posadila zase na tom lůžku a říkám, vážená slečno, tady jde na svět moje dítě, o kterém tady tvrdili všichni v téhletý nemocnici, že se nemá narodit, že nikdy nebude. Že od teďka rozhoduju o celém porodu já. Říkám, a kdyby vám to nebylo jasný, a poprvé v životě jsem využila to červené fixy v tom rohu, Vrchní. tak se prosím podívejte do té karty. Vyřiďte doktorům, že tady bude hrát hudba, že se budete bavit o pozitivních věcech a že se mnou normálně budete komunikovat a říkat mi všechno, co se jako děje. Nevím, jak se mi to podařilo, asi jsem byla dost přesvědčivá, No, ale... takhle právě zdraví lidi jsou takhle drzí. Že jo? Ano. To děkuju. Takže prostě, když vám někdo jako řekne, že jste drzí, tak je to vlastně Jsi kompliment. zdravej, že jo? Ano. Fajn, to mi říkají o dítěti furt, že je drzej, tak je to jsem ráda, že je zdravej. No, takže já jsem si to tak nějak jako vydobila. Asistentka anesteziologa byla úplně úžasná, tam mi toho Gabrielka opravdu držela asi 10 minut na tom prsu. Jeden jediný moment tam byl takový jako nepříjemný a to, že oni jak mají v té nemocnici ty zrcadlový světla nahoře. Já jsem se tam v jednu chvíli podívala, viděla jsem prostě tu díru v tom břiše. A jedno, co se jim teda jako vůbec nepovedlo, bylo, že mi celou dobu tekla do dlaně moje krev. Já jsem celou dobu měla v dlani svoji vlastní krev. Proč to říkám? Je to, že ženy mají často tendenci mít nějaká jako traumata z toho, jak ten porod proběhl potom ve finále. A já bych se vlastně mohla úplně jako sesypat tady z tohohle. To není úplně nic jako příjemného mít u porodu v dlani svoji vlastní krev. A vlastně celý ten porod probíhal trošku jinak, než jsem očekávala. A já jsem si v tu chvíli tak jako obrnila něčím, že jsem si říkala, tohle se mě vůbec netýká. To je prostě proces, který si vybralo to dítě a já to prostě tak jako všechno to přijímám. Jediný, čemu jsem se furt, jako, na co jsem se pořád soustředila, bylo, neexistuje dobrý a špatný a já to prostě přijímám. A chlapeček měl 4,30 kg, 52 cm, řval ještě dřív, než ho vytáhli z břicha, takže doktorka říká, to nemůžeš takhle plakat. A říkám, prosím vás, přestaň toho peskovat, jenom co se narodil. To je dobrý. Uvítání na světě. No. To je hrůza. No, to bylo jako Hned silné. výchova. Ano, hned dostal jako je to a je to na něm znát teda. Musím říct, že tohle to je, jakmile mu někdo řekne, to nemůžeš, tak on dělá jo, prostě on je vlčí mládě. Rodil ho vlk, doktor, takže na tom asi něco bude. Doktor Vlk. To je z té ruský kreslený pohádky. A samozřejmě ten porod byl takový, jaký byl. A do toho ještě ten doktor mi začal říkat, prosím vás, to mi vysvětlete, jak vy jste to jako dokázala. Vy máte prostě přirostlý vaječníky ze spodu děloze. Ten proces, jako vy jste opravdu splodila to dítě přirozeně? A já říkám, úplně přirozeně, prostě, úplně jsme tam byli sami. a bylo to přirozený. A on říká, jak je to možný, že jste jako
to dokázala. Já říkám, já nevím, jestli to chcete slyšet, ale teď v tomhle ten moment. A říkám, no mě to hrozně zajímá. A oni čekali na to, že jim řeknu, že pomohla ta jejich léčba. Kdysi před těma 10 rokama, že jo. A já jsem říkala, no prostě jsem šla do sebe, začala jsem řešit psychosomatickou příčinu té nemoci, začala jsem meditovat, začala jsem zdravě jíst, začala jsem se zajímat o lidi kolem sebe a hlavně i o sebe a začala jsem, nebo přestala jsem soudit věci jako dobré a špatné a jenom jako prostě postupy do dalšího levelu, dejme tomu, nebo do dalšího kola v tom životě. A on samozřejmě už v půlce tak jako kroutil hlavou. Alternativní hysterka. A přesně, že se mu to jako nelíbí. A já říkám, tak mi vysvětlete, jak teda jako jinak k tomu mohlo dojít. A já říkám, já jsem vám to neříkala, protože bych chtěla přijmout vaše zpochybnění. Já vám to říkám, aby to ve vás jako zůstalo. Stejně tak jako do dneška jste tvrdili, že nepřikládáte po císaři děti k trsu, tak dneska jste začali, tak třeba začnete jít s jinýma věcma a to třeba přijímat i to, že to jde jinak. A samozřejmě jsem tam byla dost jako zalesanů v té porodnici, ale odcházela jsem po císaři po 4 dnech, což je pohoda. A to já už jsem chtěla jít druhý den domů. A oni mě řekli, že prostě to jako nemůžete přece. A já jsem říkala, já jako můžu, já mám mnohem větší jízvu už za sebou, než je vlastně císař, protože z císaře máte takovouhle jízvičku a z té endometriózy mám takového smajlíka na břiše. Tak jsem říkala, co se týče jako toho hojení, já přesně vím, co mám dělat, jak se k sobě mám chovat, a říkám, akorát prostě bych ušla domů. Tak to úplně nepustili až teda ten 4. den. Ale musím říct, abych teda jako nemluvila o Motole jenom jako v nějakých jako negacích. Co se mi moc líbilo, bylo, že já jsem samozřejmě hlídala, aby ho nekoupali v nějakých jako chemiích. Já říkám, až ho budete koupat, u toho musím být, jo? Jako, že vůbec neexistuje žádný injekce, tohleto patička, bla. A oni přišli a ta sestra říká, nebojte, my tady děti koupeme v řepíku. A to jsem se úplně uklidnila, říkám, to je skvělý. A on říká, a pro ty maminy, který jim ty bylinky nevoní, tak tady máme veledu. Tak to bylo, jak jsem říkala, to je hezký, to se mi líbí. A to mě fakt jako překvapilo. Druhý teda téma bylo to, že jsme dostali po porodu květákovou polivku. A když to děťátko celou noc řvalo, tak ta sestřička chodila a říká, nemůžete ho tolik kojit, protože jste snědla něco, co mu jako nechutná. Říkám, to je hezký, že tady vaříte, takhle fajn pro ty mamky, že jo. To je jako proti těm prvníkům, no. No, to aby to hned poznal. No, takže tak porod byl takovýhle. Já tak jako vnímám, že určitě tam budu mít ještě s tím pracovat, že bych to chtěla určitě s někým nějak řešit, že ty 4 roky, než to moje děťátko takhle vyrostlo, tam na to prostor nebyl, ale nehodnotím to. Snažím se to jako nehodnotit. Pro mě je to maximální štěstí, že ho mám, že jsem ho odnosila, že ten porod proběhl prostě do určité doby vlastně úplně přirozeně, že prostě jsem si to jako zažila. Měla jsem tam neuvěřitelnou euforii, takže věřím, že kdybych měla možnost rodit přirozeně, tak by byl jako orgasmický ten porod. Jo? Jako to si umím představit, že do té fáze bych se já už jako dostala. Ale že to moje tělo prostě na to připravené nebylo, to nijak nesoudím a nehodnotím. Gabriel si tu cestu vybral, myslím si, že je v pohodě. Samozřejmě chodili s tím, že děti, co jdou císařem, že mají jako nízký sebevědomí, tak já nevím. Asi jsme zase asi jsme mimo zase jako nějaký tabulky a to. Ale... Dobrý, tak to teďka máme ty příběhy a teďka pojďme se jako posunout k tomu, jaké jsou kroky k tomu vyléčení, nebo k té možnosti vyléčení, což asi tady bude přítomné i ty, co na to koukají, zajímat. Tak jo, zrovna jsem na to myslel. A vlastně tie kroky boli behom tých 3 rokov, kedy som v podstate trpel, tak ja som ako stále bol aktívne, som hľadal a chodil som rôznym liečiteľom, terapeutom, čínska medicína, ajurvéda a tak ďalej. Vyskúšal som asi 50 ľudí. A musím povedať, že aj medzi doktormi sa nájdú ako skvelí ľudia a zároveň medzi liečiteľmi sa nájdú šarlatáni. Takže není to tak, že by doktori boli tí špatní a liečiteľia tí dobrí. Takže vždycky, a zaujímavé bolo, že vlastne každý ten, napríklad ten liečiteľ a vlastne aj doktori mi povedali takú ako informáciu, ktorá ma ako prekvapila, aby akoby pomohla aj psychicky. A až som teda vlastne po tom čase narazil na toho doktora Jastrebova, to je proste americký neurolog, ktorý naviazal na jeden experiment, ktorý robili kedysi. Akoby tinnitus trápi 4% ľudí. Je to proste vraj najčastejšia akoby príčina sebevrážd zo všetkých nemocí, že sa to najhoršie akoby zvláda.
A on ako nebol horor špecialista, tak sa na to začal pozerať z pohľadu ako neurolog. A bol taký experiment, ktorý robili kedysi na univerzite niekde v Amerike, že vzali zdravých ľudí a zavreli ich do zvukotesnej miestnosti po jednom. A povedali im, my vám dáme $10 a budeme vám púšťať úplne slabý zvuk a vy nám poviete, čo to bolo za zvuk. Tak oni tam poslali jedného, druhého, tretieho a teraz oni vychádzali a on hovorí, no ja počul som také pískanie. Dobre, to sme vám púšťali, tam máme $10, ďakujem. Ja som počul zvonenie, zase, ďakujeme, dovidenia. Ja som počul pískanie a takto vychádzali von a zistili, že 90% niečo počuli, ale oni im nič nepúšťali. Jasne. No a on vlastne zistil, že ten tinnitus alebo to pískanie, aké šumenie, je zvuk, ktorý počuje vlastne každý na svete. Ale začal skúmať, ako je možné, že niektorí ľudia to akoby nepočujú a niektorí ľudia proste im to úplne zničí život. No a prišiel vlastne na to, že my máme v mozku filtry, ktoré nás akoby chránia tým, aby sme boli zahltení informáciami a zároveň v nejakých kritických situáciách nám niektoré proste zmysly zostria a niektoré zvuky zosília. Typický príklad je, keď budeme napríklad v hospode a niekto povie meno, ja neviem, Peter, tak ty vôbec nebudeš vedieť. Ale keď povie niekto Jarda, tak sa okamžite otočíš. Pretože Jarda je pre tvoj mozog dôležitý zvuk a zosíli ho. Peter je nedôležitý a zoslabí ho. No a začal skúmať, ako je možné, že týmto ľuďom, ktorí trpia tinnitom, prečo ten mozog začal ten zvuk prírodzený zosilovať. No a zistil, že na začiatku môže byť napríklad akutrauma, že ten človek si to ucho poškodí. Akutrauma si predstavte, ako že je les a príde výchrica. Vlastne tá akustická vlna poškodí tie také vláštité bunky, ktoré sú v tom uchu. Je to ako sasanka, to trochu vyzerá. A proste oni sa buď zlepia, alebo sa polámu. No a keď akoby takto si niečo poškodíte v tele, tak telo okamžite to začne regenerovať. A keď sa porežete, tak máte proste tú ranu oteklú, horkú. A to isté sa deje v uchu. Keď tam tá aktivita sa zvýši, tak sa zvýši aj ten tinnitus. A teraz si predstavte, že tu je vnímanie toho mozku a tu bol tinnitus prírodzený. Nikdy sa to nepotkalo. A zrazu ten tinnitus príde do vedomia. A to vnímanie začne, trvá to nevníma, ale po 3 dňoch začne vnímať. Aha, mám tinnitus. No a ten tinnitus sa potom akoby vráti späť. Ale vy medzi tým, keď si prečítate, že tinnitus je neliečiteľný a strašný a tak ďalej, tak vlastne to vnímanie sa tam ten zvuk zafixuje a on klesne, pretože už je to ucho vyliečené, ale to vnímanie sa k nemu dohľadá. Áno, a vznikne fixácia. A celá tá liečba vlastne je o rozpojení tejto fixácie. Pretože strašne veľa ľudí má po diskotéke, že im píska ušia a druhý deň sa vyspí, už to nemá. Ale keď vznikne tá fixácia, tak potom, už keď je to ucho v poriadku, tak vlastne už to nepomáha žiadna liečba toho ucha, preto tie liečby štandardne zlyhávajú a musí dojsť k tomu rozpojeniu tej fixácie. No a na tú rozpojenie tej fixácie niečo najviac ako pomohlo, bol terapia ružovým šumom plus psychoterapia. A tá terapia vlastne ružovým šumom je o tom, že vy vlastne počúvate šum úplne strašne potichu, najtichšie ako je možné a je tam nejaký ešte iný zvuk okrem toho tinnitu. A ten mozog, jak to počúva, tak sa začne zaoberať tým ďalším zvukom. A postupne tým ľuďom a mne sa vlastne to pískanie zmenilo na šumenie a ešte to začalo klesať dolu. A tým to vlastne ustalo, plus ja som vlastne, ako som riešil tie veci vlastne v tom živote, ak som bol vlastne natlakovaný tými emóciami neprejavenými, tak som bol v neustálom strese. A napríklad v uchu je proste taký sval, ktorý napína bubienok. Keď ste v strese, do tela sa vyplaví 30 hormónov, taký najznámejší kortizol a adrenalín, a oni stiahnu svaly. A tie svaly stiahnu preto, že kedysi my sme boli v strese len, keď sme bojovali alebo lovili. Yes. A keď sme bojovali a lovili a niečo nás porezalo alebo uhryzlo, tak keď boli stiahnuté svaly, tak sme toľko nekrvácali. A bola väčšia šanca, že prežijeme. Ale keď je človek vlastne takto v strese stále, tak si treba tento sval má stiahnutý a je to ako keď máte bubon. Som sa rozprával s bubeníkom a vravím, keby som napol úplne bubon, čo sa stane? A on vraví, no ten zvuk začne byť taký ostrý, nepríjemný a tak ďalej.
Takže napríklad aj toto môže sa stať, že vlastne to šumenie, ktoré počuje každý na svete a vlastne nevníma, tak tým, že sa napne ten bubienok, tak sa premení na strašne nepríjemný zvuk, a ktorý sa nedá proste vydržať, až to môže pískanie alebo zvonenie. Takže jedna vec, prerušiť tú fixáciu, druhá vec vlastne vyriešiť tie stresové veci. A stres najviac vzniká z potlačených emócií. To je akoby moja skúsenosť, že pokiaľ človek potláča emócie, tak je vlastne v neustálom strese a vlastne smutné je, že tí ľudia si to už dneska ani neuvedomujú. Plus ešte taký môj vynález k tomu, kedy si tí ľudia môžu prejsť tej pasivity do aktivity takou cestou, ktorú sú schopní ako pojmu. Pretože ešte ja predtým, ako som mal tinnitus, tak som mal 10 rokov predtým migrény, ktoré začali na vysokej škole a vlastne sa tiahli tak ako do 30 rokov. Tiež to bolo neliečiteľné. Ale potom som, predstavte si, to bolo sranda, že ja už som v Čechách nikoho nenašiel, kto by mi pomohol. Dvakrát ma operovali, to nepomohlo. A bral som strašne moc liekov. Kvôli jedným liekom som skoro vykrvácal, pretože si nejak nenapísali, že ich beriem a oni rozredujú krv. A potom som vlastne našiel doktorku, ktorá bola v nejakým... Ja som našiel centrum, ktorá sa špecializovalo na migrény. A strašne som mal takú špecifickú migrénu a našiel som, že tam sa tým zaoberal. To bolo v Kanade. A ja som tak listoval tých doktorov a tam zrazu vidím české meno. To je super, to je zaujímavé, tak som tam napísal, či by som mohol rozprávať sa s tou doktorkou a on mi napísal, že už to na webe je, ale že odišla do Čech a že proste je v Čechách. Přijela za tebou. Presne tak. Tak hneď som volal do Tomajerovej nemocnice, kde je primárkou na neurologii, tak som jej zavolal, či môžem prísť a ona, neberiem, pretože ona akoby je primárka, takže, ale že keď takto som sa k nej dostal, že teda môžem prísť nejak medzi operáciami. No a teraz som prišiel k nej a ona vraví, Peter, vy máte migrény, to mi predtým nikto nepovedal. A co ti předtím říkali, že máš? Krk, ale ani vlastne neviem. Cistu som mal v dutine, že zuby to sú, že tu mám že to mám trošku ako krivé ústa, že to je kvôli tomu. Proste rôzne, čo ich napadlo. No tak něco tam bylo vždycky. Niečo tam vždycky Něco bolo. najdeš. Niečo našli. Takže poprvé si uslyšel, že máš migrén. Áno. A ona urobila jednu vec. Ona mi nepovedala, že sa z toho nemôžem vyliečiť. Ona povedala, že tu máte denník migrénika a budete si písať proste migrény. A budete si tam písať jedlo a pitie, čo vám akoby škodí. A čím väčšia medzera bude medzi tými jednotlivými migrénami, tým menšia pravdepodobnosť, že tá ďalšia migréna nastane. Aha. A ja som začal takto aktívne. Mne sa hneď akoby zlepšil stav, treba z 30%, pretože som zistil, že mi vadí čokoláda, víno a tak ďalej. A potom som to vylepšil ešte na to, že som tam začal písať situácia ľudí. No a tak som sa ako vyliečil. A keď som potom dostal tinnitus, to bolo akoby strašné, pretože som vyliečil z jedného a prišlo druhé, tak som vlastne ten... No ty máš rád ty extrémní, No našťastie už nie, mal som. A potom som vlastne tento denník použil na ten tinnitus. A behom tej terapie, vy kde sa nastavujete akoby ten zvuk ráno, tak vlastne vy počujete, presne si môžete odpočítať na tom prístroji, koľko dielkov ten tinnitus, aký je silný. A vždycky som si zapísal to číslo a napísal som si deň predtým, čo som jedol, pil, koho som stretol a akú situáciu som prežil. No a vlastne zase som videl, ako mi to klesá, že som osciloval treba okolo 17, potom okolo 15, potom 12, okolo 10. A keď som videl, ako to ide dolu, tak som vedel, že sa proste vyliečím. A jedlo a pití to bolo jednoduché, to som vyradil, teraz mi vadili banány a tak ďalej, všetku chémiu, vlastne čokoľvek chemické mi dráždilo, proste neurosústel sa dal preč. No a potom prišli na radu situácia ľudia a tie situácie, tak to začnem tým ako jednodušším, tak bolo u mňa hlavne kolečkové bruslé a plavání. Tak to som išiel za skvelou fyzioterapeutkou a tam mi povedal, tak mi ukáž, ako jazdíš na tých kolečkových bruslích, tak som mi to ukázal, že Pane Bože, to je úplne špatne. Takže mi naučila jazdiť na kolečkových bruslích inak, učil som sa to 2 týždne a potom mi to už nezosilovalo. A plavání říkala, že vôbec nemám plávať prsa a že mám sa vždycky ako rozcvičiť, ukázal mi cviky a zase to bolo v pohode. No a potom tam boli tie ľudia, no a tých ľudí som potom vždycky zobral vlastne k tej psycholožke
a tam jsme to řešili. Jakoby, nie fyzicky, nebral som ich fyzicky, ale vlastne som prišiel s tým, že títo ľudia mi zosilujú tinnitus a potrebujem s tým niečo urobiť. Takže akoby prvé bolo, že som sa rozviedol. Ale pozor, ono to bolo akoby super, lebo som sa rozviedol a ono to akoby prestalo za chvíľku. A bývalá žena odišla do Írska, bola tam 5 rokov, ona sa vrátila. No. Ja som medzi tým napísal knihu. Teraz už som bol taký, že som radil ľudia, ak sa mi liečiť. A ona sa vrátila a my sme sa dvakrát stretli a mi začal pískať znovu. Velká učitelka. Veľká učiteľka. Nicméně už som vedel, že pokiaľ mi niekto zosilil tinnitus, tak to není tým, že on je akoby špatný, ale že voči nemu potlačujem nejaké svoje emócie, prejavy, že proste nie som sám sebou a u nej som teda zistil, že som strašne na ňu naštvaný, pretože bola ironická a tak. Takže sme sa pohádali, som mi povedal, že takto ďalej nie, že pokiaľ bude takáto, že sa spolu baviť nebudeme vôbec a tinnitus do 3 dní ustal. Takže tieto veci sú. Tak vypadá to, že tvůj návod je takový univerzální, ne? že vlastně by každý si mohl takový deník jako vést. Ano, my vlastně s Květkou Kolouchovou, ona robí deník Diář síly, nevím, či to tu někdo pozná. To je taky krásný. Zná to Gabriela? Pozná. Já jsem měla jeden jezdí s vlkem. No a my teda spolupracujeme a budeme akoby robiť taký, že to bude diář ke zdraví. A bude to práve presne na jakoukoliv nemoc, že si tam človek napíše proste a bude si sledovat, čo mu škodí, čo mu robí dobré. No to je takový celkem jednoduchý řešení, že? Je to jednoduché logický. řešení, ale je to jednoduché riešenie pre aktívneho človeka. No jasně. Je potreba, aby sa tí ľudia dostali z tej pasivity do aktivity. Ja som stretol veľa skvelých doktorov, napríklad pani primárku Zuzanu Veldovú, ktorá lieči tiež tinnitus, má spústu vyliečených ľudí. A niektorí doktori sú skvelí, ale čo mi príde strašne nefér u tých doktorov, ktorí to nevedia vyliečiť, že vlastne nehovoria pravdu. Oni hovoria, že to nejde vyliečiť. Ale bolo by skvelé, keby dokázali povedať pravdu, že to nevedia vyliečiť. Keby povedal, ja to neviem vyliečiť, to by mi prišlo fér. Ale keď povedal, že to nejde, tak jednak to nie je pravda. Je to strašne nefér, pretože čím máte akoby tvrdšiu výchovu a čím ste poslušnejší, tak tým skôr máte tinnitus. A potom, keď prídete k doktorovi a ste takto poslušní, tak vlastne to, čo vám povie, to je slovo Božie. A vlastne potom sa dostať do tej aktivity je strašne akoby zložité pre tých ľudí. Takže to by bolo skvelé, keby tí ľudia začali hovoriť, že to nevedia, ale že to treba nejak ide, ale oni akoby nedisponujú tou znalosťou, ako sa k tomu ako dobrať. S tím souhlasím. Děkuju. A u tebe to byly teda ty bylinky, jak jsi tak říkala? U mě to bylo trošku delší proces. U mě to trvalo asi 5 let, kdy já jsem jako první věc začala meditovat, protože jsem právě zjistila, že právě ty moje nespracované emoce budou asi největším důvodem toho, proč se mi to uložilo v tom lůně, protože jsem vlastně jako nevyslovila nikdy, co jako cítím vůči těm lidem všem a nemohla se to říct jako nahlas a ani ne tak, co cítím já k nim, ale jak já se jakoby vedle nich cítím. Přesně tak, jak ty jsi říkal s tou ženou právě, že já jsem vlastně jako nikdy neřekla, že mi jako vadí tyhle ty věci, které se děly a neměla jsem úplně takovou tu jako tendenci se v těch emocích prožít. A tak mě tam během těch meditací to začalo právě tím, že mi došlo, že to lůno je to místo, kde vzniká ten život. Takže asi ta rodina bude vlastně ten úplně jako základní kámen, kam bych se měla jako první podívat. A moje dneska velmi dobrá kamarádka z Brazílie, kterou jsem potkala ve Španělsku na pláži, za mnou tehdy přišla a říká mi, jaký je tvůj vztah s maminkou? A já jsem si říkala, proč se mě na to ptáš, jako, že... Ty podivné otázky, že? Jak to s tím souvisí? Co s tím má společného? A ona říká, no víš, jako to tvoje lůno, to, jaký jsi měla porod, jo? A přišly takové jako otázky, kde já jsem říkala, a teď mi jako došlo, že moje mamka měla takový neduch jeden, a naštěstí už ho nemá, kdy ona měla se mnou asi těžký porod a ona mi spousty let, místo toho, aby mi k narozeninám přála, tak mi poslala SMS-ku, teď se mi konečně ulevilo.
A jak to myslela? No, že jak už jsem vylezla ven, tak už bylo po té bolesti. Jako. A potom všem utrpení toho asi jako mě nosit, nevím, to úplně, to asi ví víc ona, ale... Tak myslela to hezky. Ale to bylo takové to, co mě vlastně jako drželo v tom, že... Je to něco jako, že půjde do práce ten Gabriel. No, to bylo něco v tomhle stylu. Pak tam byla taková ještě jako jedna emoce toho dítěte, kdy právě tady tahleta ironie a tahleta prostě rádoby sarkazmus pro děti, který je úplně jako nemístný. Moje mamka mi vždycky z legrace, ono je to jako vtipný, ale pro ty děti to moc vtipný není, že jo. Říkala, když mě chtěla pošťouchnout, tak říkala, že nejsem její, že mě nechala koza u plotu. A že mě tam jako našla. To je oblíbený vtip. A to samozřejmě, já to nevyčítám nikomu, jo, to je prostě daný těm, Ale nejhorší je, že to byla pravda. Já jsem tomu věřila. Já jsem tomu fakt jako... Nechala tě koza u plotu. Já jsem... To jsem nikdy neslyšel. To, jako to No já dost často právě. Ale znám takový to, tebe máme z ústavu, No. nebo ty nemůžeš být naše. No. Tohle není No, možný. no. Ty seš od někud z nějakého vesmíru, nebo co. tak ona to tak nemyslela. Ona to myslela fakt jako, že to byla jako srandička, jo? Jako, No jasně, ona oni to taky tím- myslí vždycky, že to je srandička. Ale samozřejmě tam ve mně něco prostě zůstalo z toho, že jako teda čí jsem, kdo jsem, čí jsem, odkud pocházím. No, to je ještě dobrá věta, můžeš mi říct, po kom ty seš. No, ty Můžeš mi jsi celý fotr, hele. Ne, můžeš mi vysvětlit, po kom seš. To je dobrý, to je pro dítě dobrá otázka. No. Asi po tobě. No. To Tvůj toho maminko. porodu. Tak já bych teda jednou takovou tou vtipnou historku jako z rodiny mohl. Pomalu to leze, viď? Tak jako taková vtipná historka v naší rodině bylo, že když jsem se narodil, tak jako mě donesli jako k mámě. A máma říkala, že já jsem se tak lekla, že jsi byl tak hnusný dítě. Co to mi donesli další dítě? A na tomhle jsem se naše rodina smála. Jako, Tak Jako to je vtipná jako za historka. uplotu, no. a já teda taky, no, dlouho. No jasně, A pak, když jsem se přestal, tak nějak to tam jako zaskřípal. jsi dotkl. Jsem se pokazil. No jo, no. To jsou ty historky, no. To jsou ty věty, to je takový to jako, taková ta jako legrace. No. Já jsem se bál souseda, když jsem byl malý, a on jako vždycky řekl, tenhle chlapeček by ještě nebyl na másle, ale na česneku by už byl. A všichni se smáli, akorát já jsem se ho bál, že? Protože já jsem věřil, že mě chce sníst. Ale já jsem věřil úplně, jak chodili takový, nevím, či to chodí v Čechách koškáry, že vykupovali kůže. Kůže. A babička mi říkala, že vlastně, když budu zlobit, tak mě dá koškárovi. A to jako doteďka, když jako slyším takový ten amplion, že něco vykupujou, tak mě úplně jako mrzí. To bychom si tak probrali tady ty věty. To asi víte. ne, no. Já miluju ještě to u jídla, když děti nechtějí jíst, když řekne někdo to válku na vás. Válku na vás, abyste si toho vážili. Aha. Víš, jakože, kdybys to byl, no jsou to takový zajímavý věty, no, který, ale je to proto, to, o čem teďka tady, čeho se dotýkáme, o čem mluvíme, obecně se dá říct, že ta nevýhoda je, že my na jednu stranu jako lidi vzýváme to myšlení, ale vlastně se naučíme mnoho věcí myslet nevědomně. To znamená, že my používáme věty a formulace a neuvědomujeme si, co by to jako mohlo vlastně znamenat. Proti někomu, kdo třeba to bere vážně. Ano. Jo, my třeba řekneme nějaký vtip, takový jakoby, jo, vůči tomu druhému, dítěti zejména, a ono to bere vážně. A to jsou právě potom teďka, když jsou tady ty autisti a takový ty děti speciální, tak ty dovedou to i třeba nějakým způsobem už nepřijmout. Ano. A tím se chránějí. Jenomže zároveň tím vypadá jako, že nejsou normální, protože normální bylo, že ty děti mají poslouchat rodiče. A To dneska je jsou to děti. čtvrtý přikázání. No. Jako je strašně zajímavé, že vlastně ještě jednak ty rodiče jsou pro to dieťa úplným bohom. A takže vlastně to dieťa nemá vůbec šancu zpochybnit čokoliv. Takže přijde například otec opitý, frustrovaný domů a zmlátí prostě dieťa, které s tím mají společné. Jasně. Ale to dieťa si nepovie, jako můj otec je prostě idiot. Ne, já jsem Ono, špatný. čo som ja urobila špatně. A toto má obrovský potom jako dopad na psychické a fyzické zdravie.
Jo, to jsou prostě ty ľudia, ktorí chodia ako na tie konzultácie, tak sú tohto plní. Takže ono sa to zdá ako, že nevinné, aj by takéto poznámky, ale to dieťa, jak to príjme vlastne absolútne, tak to je úplne ako iná kvalita vlastne tej informácie, že on to príjme úplne ako do seba a fakt si to nesie v sebe až vlastne do tej nemoci. A ešte aj v tej nemoci dokáže vlastne toho rodiča obhajovať, že to nemyslel špatně. Strašně hodná. Strašně hodná, no. Je to tak. Ono to je asi tím, že pro mě je to teď takové téma, že za poslední rok pracuju, protože taky musím někam chodit se jako sama nabíjet, když dělám ty konzultace, tak jezdím za Vladimírem Václavkem, který tě mimochodem moc pozdravuje. Za Fulgeldancem? Vladimír Václavkem. Václavek. Aha. A tam Kytarista, máme... pěvec, skladatel, spisovatel, A šaman. šaman. A my tam právě teď máme aktuální téma, poslední rok je ta řeč. A teď minulý víkend vyvstalo krásné rčení, kdy jedna moje kamarádka to tam právě vytáhla, že si uvědomila, že by měla začít mluvit tak, aby ji taky chápali ty lidi. Je to lepší. Že jako mluvíme s tím předpokladem, že tak, jak my to jako vyřkneme. Mě to hodně připomíná Orwella 1984, kde se jako začíná postupně z toho jazyku vytrácet ten smysl, že jo? To určení, to, jak to opravdu myslíme. A přijde mi to hodně nebezpečné. Jako toho se trošku bojím, tak jsem ráda, že ta řeč teďka zase nabírá takovou tu popularitu a lidi se tím zabývají. A tohle je podle mě teď jako to nejhorší, co se děje, že jako my, když něco sdílíme, tak to sdílíme s tím, že jako počítáme, že tak jak já to jako cítím a říkám a používám ty svoje slova a tu terminologii a dejme tomu tu ironii a ten sarkasmus, tak to tak je jako všema pochopený. A nějak se zapomíná právě na to, a to je právě ten postup, i který já vlastně hodně vedu na těch konzultacích, je, že ty ženy taky nechám, aby to jako řekli, tak jak potřebujou, aby právě se dostali k tomu, že někdy opravdu jsou přesvědčeny, že jejich vztahy s maminkama jsou úplně v pořádku, protože maminka je dobrá, jako maminka je super. Maminka mě akorát jako měla ve 20, tak mi celou dobu říká, jako ať počkám, že s tím dítětem. Ale ono to nebylo, že aby já jsem si užila to mládí, ale aby maminka nebyla moc brzo babička, když už byla moc brzo maminka. A tam třeba dokáže být ten blok v té psychosomatice v tom, že ta matka, ta babička nastávající vlastně nechce být babičkou, tak tu dceru tak jako udržuje v té holčičce. V tom stádiu, jako kdy ona je furt ta holčička, není připravená na to mateřství, že jo? Protože ta matka není připravená na to být babička. A tohle může být právě ten okamžik, kdy jako ta žena má pocit, že ten vztah s tou maminkou je úplně čistý a zdravý, že my jsme kamarádky, my spolu chodíme na nákupy, my spolu, jo, My si všechno si všechno říkáme. Jo. A vlastně tam jim přijde tehdy je ten bod, kdy je to fakt zlomový, kdy oni pak mají právě tu možnost začít mluvit autenticky v průběhu té konzultace a opravdu nazývat ty věci jako pravými jmény. A já to z nich tak nějakým způsobem, ne že jako tahám, ale pomáhám jim vlastně, že jo, těma otázkama. A jako povětšinou až tam si ty ženy uvědomí, kde to je, kde ten vlastně ten případ začal, jo? Kde ta endometrióza vlastně jako začala pro ně. A teď je super fenomén samozřejmě řešit všechno zdravou stravou, meditacema, cvičit, prána. Já tohle všechno zařazuju. Můj postup, jak léčit endometriózu, má několika bodů, kde právě řešení psychosomatické příčiny je ten úplně první. A já vždycky s každým říkám, že je ten nejdůležitější. Ať je to jako první, druhý, třetí nebo čtvrtý, jak vždycky všechny ty body jsou ty nejdůležitější. A ten první je ta psychosomatika, to řešení toho, jaký mám vztahy v té rodině, nebo teda potažmo pohlížet na tu svoji minulost, vyrovnání se s vlastní minulostí. A ten třetí bod je tam přijmutí vlastní sexuality, kde tam zase bohužel hrajou ohromnou roli ty rodiče. V té minulosti je to spíš ten partner bývalej, nebo prostě tady tohle. Ale tam je právě, co ještě se velice často stává právě těm ženám, je, že se měli jako narodit jako kluk. Jo. To je chyba všech žen.
že se očekávalo, že to bude chlapec a on Ano. to ten chlapec není. A ta žena prostě celý život vlastně žije v tom, že se tomu tatínkovi nebo té mamince podle toho, že se tomu jako nezavděčila a vůbec se nestotožňuje se svojí sexualitou. Tudíž pak ani nepřijímá menstruaci, což je prostě další bod, kdy ta menstruace je pro ty ženy nepříjemná, bolestivá, mají to zafixovaný tak, že vlastně to je něco hnusného, něco, co jako musím vydržet, něco, co prostě, o čem se nemluví, což je úplně pro mě úplně neskutečný, že se jako o menstruaci nemluví. Jako proč by se o ní nemělo mluvit? To je úplně normální věc. Já jako, jsem jednou mluvil na jevišti o menstruaci. Že jsi to dostal. Ne. Mluvil jsem o posvátnosti menstruace a o kódech v krvi menstruační. Ano. To před 10 lety, to už je dávno, tehdy se to moc právě neprobíralo. A tam potom nějaká paní mě řekla, že to bylo velice nechutné. No, jasně. Že jako všecko dobrý, ale tohle, No, jenom všechno. to jsem od vás nečekala. No a teď, když, Taková nechutnost. No a teď si vím, že ta žena přijde k mě na tu konzultaci a jedna z mých rad je, aby si teda vybrala bylinku z těch X, který jsou tak nějak vhodný a aby jí doma zalívala svou menstruační krví. Tak někdy ty reakce jsou taky takový, jako že na mě vědou ty bulvy. To jako jsem myslíte vážně? myslela jsem, že jste nějaká, jako, že mi pomůžete. Že mi pomůžete. Ale že mě budete nutit dělat něco hnusného, to jsem teda nečekal. No, to je jedna z těch, jako, těch technik, tam je i taková. Budete chtít, abych se A pak to já jako se s tím vysrala. setkávám taky. Zase ty, Ocitla v rukou cvoka. Menstruační krev, tím se značilo dveře, vstupní dveře, třeba do domu. Šamanky nosí tady u sebe svoji vlastní, léčí se tím děti, že jo, to je stejný, to má stejnou hodnotu jako mateřské mlíko. Jo, jako, To je jeden z největších triků vyhnat menstruující ženu jako nečistou. Jo, To je strašné. a myslím, že to museli vymyslet chlapi teda, že jako je to docela, to je ta maskulinní civilizace, to nějak výborně jako hele, já mám vyřešila. dítě s Jamajčanem a na Jamajce je naprosto S běžný. Jamajčanem? Ano. Z Jo, Rastafariánem. ty to potřebuješ mít jak jako jiný. No, to on přišel s tím, že ho poslal vesmír, aby mi dal dítě. Já jsem to docela dlouho nevěřila. Ale nekecala. A měl pravdu. No, výjimečně. A, Prostě zjevil se Rastafarián, jo, a řekl, no, posílá mě vesmír. jo? Spolu budeme mít dítě. Ano. A ty jsi řekla co? A já jsem řekla, že mu dal vesmír špatnou adresu, že s chlapama nerandím a že nemůžu mít děti. A on řekl co? Že to nevzdá. A pak to trvalo jak dlouho? Asi 3 měsíce mě ukecával a pak přišel do cestovky, kde já jsem si šla koupit narychlo nějaký výlet, protože jsem byla unavená z práce a měla jsem 8 dní dovolenou, tak přišel a takhle vytáhl pás a říká, ty slečně, já letím s ní. A ta slečna v té cestovce na mě kouká a říká, znáte ho, jste si jako No, tak já mám ráda, já potřebuju kolem toho, ale proč takže ty mluvím o si uděláš Jamajčanovi? dready, aby si se nelíbila chlapům. A pak se zbalím Ale Jamajčana. stejně neutečeš, že jo? Neutečeš. Protože tě- Jamajčan dready, Dready, hurá! to je můj kult, Ten měl tahle nejistotu. holka. No, ale proč mluvím o Jamajce? Je to, aby No, jsme protože se... máš to s Jamajčanem to dítě. No, vrátíme se k té menstruaci, protože Jamajčani nesmí jíst jídlo, které uvařila žena, která menstruuje, nesmí s ní být v jedné místnosti, No, nesmí jo. s ní spát v posteli, nesmí se jí během periody dotýkat. A takových kultur je víc. No, tak je to... A je to těžký. Já Je to jako jakýkoliv tabu. respektuju, je to Jo? ale... Jako když uděláš tabu ze sexu. Přesně tak. Protože přesně tam, kde jsou ty kódy, přesně tam, kde je to spojení, přesně tam, kde je možnost být sám sebou, přesně tam, kde můžeš projevovat a spojovat se kompletně se zdrojem, tam jsou vždycky tabu. Jo. Protože když tě někdo potřebuje vyřadit od toho zdroje, tak ti tohle Ti to musí vypne. zakázat. A pak holceš bez toho, že jo, no, tak se motáš. A hledáš někoho náhradníka, který A ti ten to... se hned najde, že jo? No jistě, ten je tam připravený. To máte, pojďte k nám, my máme výbornou tadyhle, hele, Máme řešení. přečtěte si naší, tohle, to takový jenom tyhle věty hezký, buď je to sekta, nebo nějaká parta taková. A už to jede. A už tě mají, že Nebo jo. tvůrce nějakého produktu, že jo, většinou teda. Já se teďka No dneska jsou už ty produktáři. Teď se setkávám nejvíc jako s problémem toho, že právě jsou ti tvůrci těch produktů a endometrioza je nemoc, což bych tady ráda řekla, která se léčí úplně jinak než ženské choroby, ale úplně jinak. Ta má úplně jinou energii. Tam třeba velký problémy s kontrihelem a s takovýma těmi estrogenníma bylinama, to je pořád takové téma,
které je pořád na vážkách, jo. Já ty estrogenní bylinky nedoporučuju kvůli tomu, že estrogen zvyšuje děložní sliznici, prokrvuje. A endometrium je velice často vlastně plné krve. A tady tohle to ho dráždí. Ale samozřejmě jsou ženy, které mají dobrou zkušenost s kontrahylem nebo prostě s tím Vitexem, což já jsem s tím Vitexem měla třeba taky. Ale tam je důležité uvědomit si, kdy ho berete. A já proto dost často píšu a radši ten kontrahyl neužívat. Protože vy, když ho užijete těsně před menstruací, tak on vám pomůže jednodušeji odmenstruovat. Některé ženy s endometriózou mají ten problém, že ta menstruace jako fakt dlouho přichází a bolí a furt jako se nespouští. Tak na tohle je to fajn, ale jinak bych ji jako neužívala. A tam jsou prostě potom tady tyhle ty výrobci těch produktů, který prostě si přečtou, že kontrahyl je prostě bylina zasvěcená ženskýmu lůnu, matkou Terezou, což je super, nebo Marii Terezí, což je jako skvělý, krásný, historie k tomu, zajímají se možná třeba i o tohleto. A tak prostě narvou nějakou směs prostě bylinkama, které jsou zasvěcený jako ženám. Ale nic si o tom nezjistí. No, nemají tam ty souvislosti. A nemají tu zkušenost. Tam je ohromný problém je pro mě, že já přesně, jak ty jsi říkal, já jsem zkoušela čínskou medicínu, ajurvédu, prostě, jo, tamhle v tom Španělsku, v Norsku jsem se bavila s různýma lidma, s různýma léčitelema. A pořád jsem si říkala, hele, to jsou tak jako vzdálené věci ode mě pořád, jo. A teď mi určitě jako něco je, co je pro mě úplně. A tam jsem já našla teda tu podstatu toho, že je úplná blbost chodit k nějakým specialistům, ale najít si v sobě, kde je pro mě ta výzva. A ta je většinou tam, kam se mi nechce, že jo. Takže to je tam, kde jako, když pak té ženě řeknu, myslím si, že byste měli jít za svojí maminkou a prostě to tam jako vyleštit a tak tě vidím jako vůbec, ani náhodou. Vynechám cukr, lepek, laktózu, přestanu kouřit, pít kafe, alkohol, budu cvičit, budu se prostě psát deník, jako, ale za mámou nejdu. Ale tam je to řešení. A pak přijde zase jiná žena, která jasně pořeším vztahy, budu cvičit, ale nepřestanu jíst cukr, to nejde. Jo? A teď je to o tom, že oni hledají vždycky tu cestu a mají pocit, že ji někdo za ně najde. Jo, i s tím stravováním, co je jako dobrý, co není dobrý jíst. Tam je určitě nějaký úplně že základ toho, co u té endometriózy dobrý není jíst, ale my jsme každá fakt úplně jiná. Já jako úplně nemůžu na dálku, což je teď taky takové téma, kdy po mně ty ženy hodně často chtějí nějakou práci na dálku. Pro mě to je nereálný, úplně. Já vás potřebuji cítit, jako máte povahu, jestli jste prostě víc introvertní, extrovertní, jak se potýkáte s těma věcma. A to je prostě až během toho rozhovoru. A taky třeba hraje roli krevní skupina, pro mě teda. A to je o tom potom, jako prostě, co to tělo opravdu jako potřebuje v té výživě. A nemám ráda, když někdo jako striktně, nebo nemám ráda, už jsem se odpustila od toho, protože já jsem měla 15 let, prostě jsem nejela maso, pak jsem byla i vegán, a frutarián, vitarián, tohle všechno jsem si jako vyzkoušela. Taky jsem si všem prošel. No. Všechno jsem zkusila. Skončilo to tak, že jsme chodili s Davidou Šubrtou na vitariánské silvestry. No. A skončilo to tam, že tam chodili jako mladí, jako lidi, noví. A my jsme je odrazovali od toho vitariánství, že oni tam šli na vitariánský silvestr a my jsme o to odrazovali, aby si s náma dali tu polévku, že je zima. A tak jako byli docela naštvaní některý, ale jako by zase z vitariánstva spoustu zostalo. Ale čo chcem povedať, napríklad, neviem, či máš tú skúsenosť, to by som chcel robiť, ale že tie ľudia ešte akoby prídu a teraz sa začnú prejavovať, začnú byť sami sebou, keď sa to podarí, tak vlastne tú stravu tak akoby zmenia sami. Že už si nič nemusia odpierať, že zrazu im prestane chutiť cukor, začne viacej chutiť jablka, prestane chutiť toľko mesa. Že dokonce tak i jako se začnou zaměřovat na to sezónní, jako, že najednou jim dojde, že jako jíst rajčata v zimě prostě jim nemůže dělat dobře. Jo, a prostě, jako jo, když ten člověk už je tak nějak v sobě, tak na to přijde sám. To je taková jenom vsuvka, kterou jste mi vyvolali vzpomínku dávnou, kdy vyprávěl jeden kdysi můj žák, ještě když jsem učil ve škole, že on dělal bojový umění a měli nějakýho mistra, a teď nevím, jestli to byl Japonec nebo kdo, a on jim řekl, vyřaďte sůl. A teďka oni nejedli sůl, já nevím, 3 týdny, měsíc. Co teď, mistře? Vyřaďte cukr. Takže měsíc nejedli cukr. Co teď, mistře? Teď už dělejte, co chcete. Protože už je to pryč. Ta závislost. Je to pryč a teď už můžete jít za tou intuicí. Protože za tou chutí nemůžete jít, když to přesolíte nebo přesladíte. Tak tam žádná chuť není. Tam je chuť cukru nebo chuť soli. Tam není ta chuť.
Ale když se člověk toto dokáže měsíc, myslím, že to byl měsíc, 6 týdnů vždycky, no a pak už dělejte, co chcete, protože už to víte. To se mi zdá docela jednoduchý. Je to tak, no. No. On zase například z toho... Co? Musíme na chvilku odejít si Na cestu jdeš? Odskočit na cestu. Jo. No, S tím cukrom je to zajímavé, že vlastně cukor je nejrychlejší energie pro tělo. A člověk, který má chuť na cukor, že na sladké stále, tak je vlastně v strese většinou. Protože zase v tom kedysi, my keď jsme potřebovali energiu před někým utiecť alebo útočiť, tak dostaneme chuť na cukor, aby jsme té energie měli viac a tím se vlastně ta šance, že prežijeme, zvýší. Takže keď má člověk chuť na cukor, tak je dobré zase preskúmať, či tam není za to nějaký jakoby stresor, který vlastně žije v strese a proto prostě chce tu energiu nezmyselně. Čo ještě mi hovoria vlastně Gabriela vravila, že nechcú tí ľudia akoby riešiť tie veci třeba s tou rodinou. tu hlavní věc nechtějí řešit. Ano. Všechny ostatní jsou ochotní vyřešit, ale tuhle věc ne. Presne to aj mňa sa pýtajú proste na nastavenia prístrojov a všetko, ale keď im vlastne poviem, že potrebuje riešiť aj toto, tak je to vždycky takoby na dlhšie. Tako dobré je, že vlastne i pomocou toho prístroja, to je terapie, sa im to zlepší teraz o 30%, tak potom začnú dôverovať tomu a sú ochotní potom ísť aj do tohto. Ale už aj keď prídu na tie emócie treba, tak veľmi často sa stretne, keď oni povedia, Petr, ja tomu rozumiem, ale ja nechcem byť špatným človekom. Protože pre nich proste hnev je, že sú špatní. Keď chlap plače, tak je proste ženská. Keď má strach, tak to už ani neviem, to proste chlapi strach nemajú. To je posera. Posera, presne. Nejak akoby bezmoc, to už absolútne, chlap nemôže byť bezmocný nikdy. Takže vždycky majú ten akoby takú masku, že sú nejakí a akoby dostať sa z nej je vždycky dôležité, akoby ťažké. Pre mňa to bolo strašne ťažké tiež, ale napríklad plakať som sa vlastne potom naučil aj pred ostatnými od indiánov. Indiáni totiž to, keď idú bojovať, to sú bojovníci, tak oni idú bojovať a teraz válčia a vrátia sa späť po tých bojoch, tam veľa ľudí prišlo o priateľov a tak ďalej, bola tam veľa krvi, no proste vojna akoby a nepríjemné. A teraz oni nejdú naspäť do toho kmeňa. Oni zostanú pri vodopáde a sú tam týždeň, mesiac, proste ako dlho potrebujú. A čo tam oni robia? Že celé tie dni len plačú, brečí a vstekajú sa. Proste zúria, nenávidia. Všetko tieto veci, tie emócie dostávajú do seba von. Ženy sa s nimi vôbec nekontaktujú, len im nosia k tomu vodopádu jedlo. Oni si tam vždycky v iný čas ako vyberú. A až keď sú takto očistení, vybrečení a vyzúrení, tak až potom vlastne sa vracajú naspäť do toho kmeňa. A to je kde jako tohle? To sú africké kmene. Africké kmene. A som si povedal, keď africký bojovník môže plakať a zúriť, tak to môžem aj ja. A strach, protože jak som robil tie extrémne športy, tak som strašne potláčoval strach. A strach bol tiež, pretože som bol posera, keby som to prejavil, takže strach som mal tiež zakázaný. A strach som sa zase naučil od žraloka. Protože ja som študoval psychológiu, potom antropológiu, a potom až zoológiu, až mikrobiológiu, aby som pochopil vlastne, čo je prirodzené. No a teraz si ten žralok, že som úplne zblúdnutý. Protože som proste chlap nebrečí, chlap není bezmocný, proste je silný a tak. No. Takže potreboval som sa z týchto paradigmá dostať. Brečel jsi, když ses narodil, myslíš? Prosím? Myslíš, že když jsi narodil, že jsi plakal, nebo že to taky zakázali? To netuším. Gabriel měl na mále. Gabriel to měl těžký už. Ne? A počkej, to mi ještě řekni s tím žralokem. No žralok, takže strach a žralok. A žralok, keď veľa ľudí proste kusne žralok a potom ho nechá. Oni hovoria, že nemá rád ľudské mäso a preto vlastne ho nezie. Ale to tak není. Žralok vždycky, pokiaľ si môže vybrať, tak si vyberie mŕtvú rybu, veľrybu, niečo proste. A keď už musí loviť, tak ide väčšinou po tuleňoch. A on má oko, ako má viečko, a potom má ešte jedno špeciálne viečko. Tak, a on keď loví, tak vlastne má úplne zavreté očice ako krunýřem a úplne naslepo
bafne toho, akoby zahryzne sa do toho lachtana. Jako v poslední chvíli, jo, to zavře. No, a on sa ho bojí, toho lachtana, aby ho nezranil. Kusne ho a potom ten žralok utečie. A lachtan niekam pláve a preto má žralok vlastne tak vyvinutý zmysel pre krv, že on proste ide potom za tým tuleňom alebo za tým lachtaňom a nechá ho vykrvácať. A až keď ten lachtan vykrváca je mŕtvý, tak až teprve potom príde žralok zožerie ho. Tak som si povedal, keď sa môže báť žralok, tak sa môžem báť aj ja. No a potom som zistil, že keď idem na ten skok, že sa strašne bojím a už som tam nešiel. Tak, máte nějaké otázky? Můžeme, Marku, seš tam? Můžeš malinko přisvítit do sálu, prosím tě, abychom viděli. Tady vidíme hůř, ale taky vás tak trochu vidíme. Je nějaká otázka z pléna? To máte zakázaný, ne? Ne, tak vy jste toho mnoho řekli a teď se třeba přemýšlí. V klidu zatím si jako pustíme písničku, ne? Jako vnitřně myslím. Jo. Ti, co mají tinnitus, jsou v pohodě. Těm to hraje. Ano. Jakou byste měla radu? Já si taky myslím, že prostě od malinky jsem slyšela od malička, že jsem se vetřela do rodiny. Ale ona už nežije, jak to řešit? To řešení je ve vás, to není jako úplně v té mamince. Já vím, že ten cit mám v sobě úplně potlačený. A já nedokážu jakoby Za mě vůbec nic cítit. tam je důležité, aby došlo k odpuštění, je potřeba projít pochopením. Jakoby rozumím všechno. A za mě dobrý jsou rodinný konstelace. Pro mě opravdu rodinná konstelace bylo jediné místo, kde jsem dokázala, děkuju, vítám nahoře, to je moje rodina z rodinných konstelací tam nahoře. To bylo jediné místo, kde já jsem dokázala pochopit, jak se vlastně ty moji členové té rodiny jako doopravdy cítí. Protože to je dost důležité, je dnes právě to, že my máme tendence ty masky, že jo. Jít na kurz víkendový, kde mě naučí odpustit a prostě po tom víkendu všichni čekají, že teda je to odpuštěný, já jsem tam nějak jako vyřešil a nasadím si tu masku, ale ta není úplně skutečná, protože jsem ho nepochopil, toho člověka, a neprožil jsem ho. A pro mě ta rodinná konstelace je místo, kde vy máte jako absolutní možnost prožít a pochopit i člověka, který už nežije. Jo? Což si myslím, že jako z mý osobní zkušenosti jsem jinde neměla silnější prožitek, kdy jsem tam to pochopení měla právě proto, že to tam jako zažíváte s něma, jo? Tam se otvírají ty situace, kdy prostě pro vás jsou jako třeba pro tu holčičku úplně, že no moje maminka prostě zůstávala s tím tatínkem, který nás byl a tam je úplné nepochopení. Ale když jako to tam zažijete tu situaci a vidíte tu bolest té maminky, to její bezmoc, to, že ji taky někdo vychovával a věc, na kterou bych já v té rodině, prosím, jestli bych k tomu mohla něco říct, tak tohle to vzniklo za druhé světové války, kdy ty děti od těch matek byly a vůbec jako ty rodiny byly úplně roztrženy, ten koncept té rodiny zmizel. A potom po té válce ty lidi, když začali jako vychovávat ty děti, tak už je vychovávali úplně s něčím jiným. Vychovávali je s velkým strachem, vychovávali je právě s takovýma těma obavama, dost tam figurovala i nějaká závist, protože lidi, kteří něco měli, tak to jako měli a po válce nebylo úplně jako zvykem něco mít. Hraje tam velkou roli právě to, že my jako nechápeme, že ty lidi před námi, ty 2 generace, že to fakt není daleko. Že to není něco, co bylo prostě Kolumbus. A že to jsou 2 generace za náma, kdy ty lidi zažili absolutní odtržení od toho přirozeného mateřského pudu, od potřeby chránit rodinu pro toho muže, nebo od toho důvěřovat tomu, že to dokážu, protože já si myslím, že ta válka prostě to v těch mužích úplně jako zlomila, tady tu bojovnost toho lovce. A
za druhé světové války nebyly k sehnání nikde na světě žádný dámský hygienický potřeby. Jako vložky a prostě menstruační. Takže já tam vnímám ohromnou spojitost v tom, kde možná začít s tím pochopením. Kde začít s tím pochopením, že vaše maminka měla maminku a babičku a ty něco zažili. A tam se to předává. Tak zkusit na té rodinné konstelaci zjistit, co tam zažili a co vám předali a odmítněte to. Vraťte jim to tam zpátky. Já bych možná taky mohl říct, jak jsem vlastně opustil mámě a zase se vrátím do zoologie. Já totiž to ještě teda řeknu jednu věc. Já jsem byl, kdysi jsem jako ještě závodil na autech a byl jsem kvůli nějakému zátěžovému testu nějak jako doktora a byl jsem z nějakého ortopeda a pak jsem chtěl k zubaři a on jakoby jsem byl svléknutý a on říkal, počkejte, ještě se oblíkejte, nějak si vás měřím, ale něco v nepořádku. A on říká, no, my jsme se jako učili na fakultě o takovém jako případě, jsem to v životě neviděl. A říká, že já jsem jako mezidruh mezi člověkem a lidopem. Že jsem něco mezi. Takže já v té zoologii nacházím prostě inspirace. A vlastně... A kde to jako máš? Nějak jakoby jsem prostě nějak ten poměr boků a to. Jo? A pak jsem byl u zubaře a ten mi to vlastně o týden na to říkal, říkám, tak co zuby? A on říká, dobrý, vy máte prostě zuby jak pračulek, můžete chropat. A říkám, takže já chodím do té zoologie a dělají takovej, jsem dlouho měl jako velký vztek a nemohl jsem jako odpustit, protože mi přišlo hrozně jakoby nefér to, co dělala a měl jsem pocit, že to mohla dělat jinak. Ale pak je jeden experiment, který se dělal s opičkama, že vlastně byla matka a měla opičku a tu opičku vzali. Oni ten experiment dělali kvůli tomu, aby zjistili, jestli více je důležitý to mléko a to výživa, anebo něha a přijetí. A oni vzali tu opičku a udělali takové 2 drátěné matky. Jednu obalili kožichem, jako, byla taková jako příjemná hebká, a druhá byla jenom s bradavkou s jídlem. A teďka zjistili, no jako hrozný experiment, ale všechny ty opičky vlastně přilnuly na tu matku tu chlupatou. A radši by umřeli hladem, ale neotrhli se vlastně od ty chlupaty. Takže se zjistilo, že vlastně když vám dá jakoby rodič jako střechu nad hlavou, život a jídlo, že to vlastně nestačí, že to dítě daleko víc potřebuje tu něhu, to přijetí, to potvrzení, zrcadlení a podobné věci. No a pak jako tyhle opičky normálně jako rostly, měli teda problémy jakoby s trávením, ale vyrostly a pak oni se nechtěli rozmnožovat dál. Ale když je pak jako věci to dokážou, takže je rozmnožili. Jistě. A teďka nastává to strašný, kdy už, a to jsou opice, že jo, který nejsou zblbnutý nějak jako nějaký tady prostě kulturou a to. A teďka oni porodili ty opičky a tam museli přestat jako dělat ten experiment, protože ty vlastně matky, které byly takhle jako... Neměli tendenci vychovávat. Tak no právě udělali to, že buď v tom lepším případě nechali tu opičku malou na druhý konci klece, třásla se tam zimou a úplně nejvěli zájem. A nebo v horším případě s ní jako házeli o klec, okusovali prsty a drtí hlavu. Jo, takže pak jsem pochopil, že moje máma zřejmě byla jakoby hodně traumatizovaná babičkou, která byla docela takovej, no, jako drsný člověk. Takže ona v podstatě nemohla jako jinak. A tím jsem to od ní přestal jako vyžadovat, aby byla jiná. A tím jsem jako odpustil. Tak to je. Takže tak to bylo moje Petr odpuštění. krásně chodí takovýma oklikama k těm věcem, že jo? To je nádherný. A jak jsem viděl ty opičky, tak jsem pochopil. To je, víš, že to máš hezký, takový zvláštní jako oblouk vždycky vykonáváš přes něco, ale že máš tam je, ono někdy není špatný, když člověk používá potom nakonec ten opravdu rozumný rozum. Ano. Jako logicky si to dovede spojit, což je asi problém, že mnoho lidí si to nespojí logicky, že sice uvidí opičky případ, ale vůbec nevědí, co to má společného. Jako že nedojde k tomu propojování, že jo? A pak vidíme spoustu věcí a neumíme je propojit, takže jsme sice úžasně znalí spousty vědomostí, ale nevíme, co s nima vlastně. Je to tak? K čemu jsou. Jako.
Můžeme tak jako říkat ty vědomosti, že opakovat nebo se učit, ale nepropojíme nic a to je výborný přece, jak ten Fouts píše, jak komunikoval s tím šimpanzem. A šimpanz znakový, oni měli spolu jako kód znakový a šimpanz se ho zeptal, co je po smrti. A on mu odpověděl, no to se jako neví. A ten šimpanz řekl, cože? Bůh neví, co je po smrti. Přesně, no. Jak je to možné? To se mi líbí. K tomu odpověštění možná ještě řeknu takový krásný příběh Louise Hay. Znáte Louise Hay tady? Tak vlastně Louise Hay jako, že pozitivné myšlení a tak. A ona zase napísala knížku a už byla vlastně slávná a keď mala zhruba 40 rokov, tak dostala rakovinu. Dostala rakovinu vagíny, protože byla vlastně znásilněna tátou, sousedem a strejdou. A ona presne zdravo jedla celý život, všetky proste afirmácie mala. A on sa to moc nevie, ale vlastne ona, vlastne keď ju postihla tá rakovina, tak ona vlastne každý deň, pretože ona tiež necítila, ona si myslela, že má tie vzťahy vyriešené. A mala pocit, že je to v poriadku, ale tá rakovina si ukazovala, že úplne to v poriadku nie. A ona čo robila, že vlastne každý deň mlátila do polštářov. A najskôr tam akoby mlátila tých polštářov a potom v tých polštářoch sa jej objavil táta, strejda, máma a tak dále. A vlastne takto vlastne prejavila ten hnev, tú nenávisť. Trvalo to asi pol roku alebo 3/4 roku. A až potom vlastne bola schopná odpustiť. A skončilo to tak, že tá matka jej to pochopila, ospravedlnila sa a povedala, že je to ľúto, že nikola inak. Otec ten to proste nepobral. Takže vlastne s matkou ona potom ďalej mala krásny vzťah a vlastne s otcom sa už, myslím, nikdy nevidela. Ale vlastne, keď človek vlastne prejde tým odpustením, tak sú také dve východiska, že bude takovéto láskyplné přijetí a takový fakt jako hluboký spojení, alebo je tam takový jako neutrální distanc, že víte, že vlastne ten člověk má tendenci vám ubližovat a vy to už nechcete dopustit, ale vlastne už necítíte tam ty negativní emoce. Takže to byl ještě příběh jako Louise Hay, která je fakt jako, ona byla vždycky takovým mojou velkou inšpiráciou, že spoustu lidí mi hovorilo, tak je tě múdrá, a jsem hovoril, nevětě nič o mojom dětstve, to prostě sa nedá prostě zmeniť a prekonať. Ale potom jsem si vzpomněl vždycky na Louise Hay, čo sa jej stalo. A keď to zvládla Louise, tak to zvládnem taky. Takže i mezi lidma máš inspiraci. Mám. A dokonce ty si moja inšpirácia. Takže Jarda to nevie, ale teraz to prezradím. Jarda ma naučil mať rád deti. Takže Jarda má vždycky jako prednášku, ja občas jako zájdem a občas tam príde maminka s malým dieťaťom a to dieťa vždycky tak vydrží pol hodinu a začne plakať alebo niečo. Jarda okamžite preruší, aj keby rozprával najdôležitejšiu vec na svete a ide za tým dieťaťom a položím otázku, čo sa deje. Čo by si nám chcel povedať. A takto s ním komunikuje a to dieťa sa ukludní a zrazu je v pohode. A ja som vlastne zistil, že vlastne to dieťa, ja som mal pocit, že tie deti nejak ako si vynúcu pozornosť, že sú nejak špatné a tak ďalej. A hrozne mi to vadilo napríklad v tramvaji, keď žvalo dítě. No a od tej doby, ako som toto u teba spozoroval, tak vlastne keď řve dítě, tak cítim jeho bolesť. Úplne cítim, že ho niečo trápi, že mu vlastne nerozumie to dospělý, že ho nechce ako zlobiť. Jeho len niečo bolí a on potrebuje proste to povedať, ale nikto ho nechápe. A od tej doby mi vlastne ten napríklad detský pláč vôbec nevadí. A skôr ešte poviem tej maminke napríklad, aby sa ho spýtala, čo sa deje. Kedy to funguje. A já bych to možná otočila z té ještě druhé strany, k těm maminkám, protože jsem maminka. A jak se jim jako těžko odpouští a jak ty si řekl, že to buď necháš buď je to v té láskyplné, anebo v té neutrální rovině. Tak já pořád si myslím, že je lepší to otočit, nebo pro mě bylo určitě jako lepší, než se držet v tom neutrálu, kdy pro mě tam byl ohromný bubák toho, že bych se s tou rodinou už jako nepotkala.
toho já jsem se fakt jako bála, to jsem nechtěla. I přesto, že jsem jako celou pubertu proto dělala všechno, když jsem v 16 odešla z domu a prostě jsem si žila svůj život, tak potom, jakmile došlo k tomu uzdravení, tak já už jsem měla ohromný strach právě z toho, že bych se s tou jako rodinou už nepotkala, že bychom tam už jako nemohli trávit ty hezký časy spolu a cítit to teplo toho rodinného kruhu. A za mě je tam důležitý vědět, že když dochází k tomu řešení, jestli teda to nechám na té láskyplné úrovni, anebo v tom neutrálu, jak ty si to nazval, že neexistuje maminka, která by ubližovala vědomě a cíleně. Nevěřím tomu. To je jenom prostě je situace, která je nad její kapacitu a být matka je fakt těžký, protože to děcko vás 24 hodin hlídá. Jestli jste v tom jako dobrý. A je naprosto přirozený, když prostě ta máma jako vypadne z toho, co se jako očekává a tohleto. A já v tom jako nevidím chybu. Já vidím chybu jinde. A já vidím chybu v tom, že ta máma jako neumí pak přijít a říct, jo, viděl jsi to, jak jsem vylítla? Godzilla zase přišla, jo. To jsme jí vyvolali tady tímhletím, že jsme se prostě nepotkali v těch jakoby názorech nebo něco, že já si myslím něco jiného než ty a omluvím se mu. A nějak se s ním jako vždycky se s ním snažím jako usmířit zase. I přesto, že prostě mám výlevy, mám svoje fáze, což bych tady chtěla ještě do konce toho vysílání taky ještě zdůraznit, jsou ty 4 fáze ženy, tak jak je znám už, jo, tak taky vím, že prostě v době Godzilly prostě lítá Godzilla a je úplně jedno, jako co se děje a je dobrý, když se všichni odstěhují z té domácnosti a nechají nás tam samotný, že jo. A ty maminky prostě jsou v těch fázích, že jo, a pro mě bylo ohromně důležité pochopit to, že prostě nechci svoji maminku na stáří opustit. Že, nebo prostě i toho jejího muže, který je jako můj táta. A že vlastně kvůli tomu jsem se rozhodla ten vztah jako vyžehlit s tou láskyplností, protože představa, že by moji rodiče umírali sami, až nebo že bych se jim musela přijít na poslední chvíli nějak jako omlouvat a řešit to prostě v tom deadlineu, tak to pro mě bylo takový, jako jsem říkala, tohle fakt si jako nechci, aby se to stalo. A to je takový fenomén našeho státu. Mně to přijde, že to je nejvíc tady. Já jsem potkala na jednom kongresu Islanďana, to bylo někde na bělorusko-ukrajinských hranicích, na kongresu na legalizaci konopí v Polsku právě. Hanička tady bude za měsíc, to je kamarádka. A jako na léčebné účinky, to s tou endometriózou souvisí taky. A tam přijel Islanďan a říká mi, you from Czech, to je super, já mám rád Československo. Nedotýká se tě, že ti říkám, že jsi Čechoslovačka. Říkám, vůbec ne, já jsem se narodila za Československa, takže jako v pohodě. A on říká, krásná země, krásné jídlo, krásné ženy, jo, krásný pivo, že jo, to všechno tak. A říká mi, ale prosím tě, pověz mi, co se jako stala s těma mladýma. Že jako umřeli a že tam zůstali ty starý lidi sami. A já jsem to vůbec nechápala. A já se na ně koukám, říkám, hele, tady nějaký jako misunderstood, pojďme to říct ještě jednou, o co jako jde. A on říká, no tam byl nějaký mor, že ty starý lidi zůstali sami v těch domovech důchodců. Mě to udělalo blik a já říkám, nikdo neumřel, hele. Oni na ně normálně serou. Jsou starý a nepotřebný. To je teď jako fenomén, že prostě rodiče mi ublížili, tak já na ně kašlu. A lepší, než prostě jít fakt jako do hloubky a nenechat právě ty rodiče uniknout a udělat tu zeď a prostě snažit se to prostě prohlubovat a snažit se to vyléčit, tak to tam chybí v té naší společnosti. Tady u nás mi přijde, že jako maximálně. Třeba ve Španělsku domoví důchodci nejsou moc, tak jo. V jiných zemích toho tolik není. Jsou zaostalí ještě. Ještě neumějí kopnout mámu z domu. A já vždycky se snažím, když prostě ten člověk má tendenci se vyhýbat tomu, ale no jo, ale prostě starat se o starého člověka, to je prostě, a nemůžeme s ním být doma, my máme tu práci a tohle a tohle. Tak já vždycky říkám, hele, a ty když jsi se narodil, tak jsi neuměl chodit, mluvit, sám se najíst, sám se postavit, jo, prostě sám se obstarat. A ta mamka s tebou byla 4 roky doma. Aspoň, že jo, to tak bývá, ty 4 roky. Prostě tam s tebou někdo byl, nebo tam byla ta babička. A naučili tě postavit se, vyčůrat se sám, jo, najíst se. A byli tam u toho s tebou. A ten, teď si krásně projdu k té cykličnosti, a ten život je fakt jako cyklický, takže ono se nám to jako vrací v tom životě. A pak je ta fáze, kdy my to máme jako těm rodičům vrátit a zůstat s něma ty 4 roky doma. Když oni už nemůžou chodit, nemůžou s náma tolik mluvit, nemůžou se o sebe starat, protože
i přesto, že říkají, že chtějí do těch domovů důchodců za tou Miluškou, která už tam je, aby nepřekáželi. Abyste se mnou neměli starosti. Kdy to je úplně děsivý nechávat tu rodinu prostě v takovém tom módu, jakože jsem na obtíž a tak jdu umřít někam cizím lidem prostě do baráku, kde se za to platí úplně neuvěřitelné peníze a kde se rozbíjí vzor pro vaše děti. Protože já rozhodně nechci zůstat někde v LDNC, až budu stará sama. Já chci držet za ruku svýho syna. Nebo chci, aby on mě držel za ruku. A proto budu držet za ruku svoji mámu. Vždycky. Až do konce. Jo, no, vždycky je takový zvláštní fenomén, jo. Teď už asi se to teďka tak jako nehodí, bych to musel, jak to mám říct stručně. Existuje kniha, která se jmenuje Kdo se bojí smrti? Napsal jí ten Jan van Helsing a on tam položil otázky smrti. Měl tu možnost komunikovat přes nějaký... Protože on prožil klinickou smrt a když měl tu autonehodu, v tom momentě, kdy byl mimo, tak potkal bytost chlapa v černým. Ten muž se na něj usmál, políbil ho, objal ho a jakoby ho vrátil zpátky do života. A ten Jan van Helsing potom zkoumal, kdo to byl, ten muž v tom černým, a zjistil, že to je smrt. Že je zobrazována jako muž v černém, buď to v černé kápi, není vidět do tváře, anebo má takový klobouk, přes který není vidět do té tváře. A zjistil, že opravdu statisticky, když lidi umírají, tak těsně předtím uvidějí takového člověka třeba projít za oknem, ale oni jsou ve 3. patře, že jo? A za oknem projde muž v černém, nebo že stojí mezi lidma u postele muž v černém. Takže on toužil se s tímhletím mužem v černém setkat. Povedlo se mu to přes nějaký média, položil mu asi 200 otázek, nebo si nepamatuju ten počet. A právě tam je takový moment, že on se ho ptá na tu luciferskou sílu. A on říká, luciferská síla, to je ta síla, která vždycky se aktivizuje, když řeknete, že něco neuděláte nebo uděláte. Nikdy. A v tu chvíli, tak jsem si jenom takhle tak vzpomněl, víš, že vytváří ta síla právě, protože my vždycky máme nějaké přesvědčení a myslíme si třeba, že jsou ušlechtilí, nebo že jsou neušlechtilí, nebo že jsou nějaký. A ten život tedy je velmi zvláštní v tom, že potom přinese nějaký překvápko. Jo. Překvápko, jakoby, který prostě tu situaci vyřeší úplně jinak, než, tak to jsem na to tě chtěl upozornit, abys pak nebyla překvapena. To já s tím počítám, jak ale ten moment já bude... mluvím o tom záměru. Já mluvím o tom jako... Jo, já to chápu. Jo, že jako zkusit to dělat s tímhletím jako ale je to hezký, ta představa. To je to lepší, než jako cokoliv jiného. Ale život je prostě speciál. Ten má vždycky v zásobě něco, jako, ten má žolíka. Tomu rozumím. To má každopádně, ale myslím to léčivý pro tu ženu, když prostě hledá tu cestu ke zdraví, tak je rozhodně pro ní mnohem léčivější ten záměr prostě skrze tady tu lásku, než to odložit. Jako. Jo, asi jo. To není odložení, to já berem jako vyriešenie, ale pre mňa akoby viac ako láska von je pre mňa akoby najdôležitejšia sebeláska. V sobě. A samozrejme sú veci, ktoré sa dajú vyriešiť, ale potom trebárs v Amerike je podľa výskumov každá 4. žena sexuálne zneužitá a tam je už tieto veci sú ťažšie. Kor, keď trebárs ten otec to nikdy neolutuje a má pocit, že má na to právo a nemá sa vôbec ako chuť ako baviť o tom, že by niečo ako mohol zmeniť. Tak preto to hovorím, že vlastne ženy, ktoré vlastne napríklad týmto prejdú, tak vlastne z pohľadu toho vyliečenia to opustenie je dôležité. Dôležité je byť autentický v tých emóciách. Proste cíti to, čo cíti, byť si toho proste vedomí a proste prejavovať to. A to je proste cesta k vyliečeniu. A potom nastáva tá fáza sebelásky, kedy ten človek vlastne cíti, či s tým človekom je možné naviazať to láskyplné spojenie, alebo ten človek sa bude ďalej chovať ako trebárs tá ako postihnutá opička a bude mať tendenciu vlastne poškodzovať toho vlastne človeka celý život. A potom už tá sebeláska toto vlastne nikdy nedovolí. Preto trebárs Louise Hay už nikdy nemohla naviazať ten vzťah so svojím otcom,
Protože už je to akoby nedovolí, je to prostě sebeláska. Mohlo sa stať, že by sa niečo zmenilo, ale on sa nezmenil, je sebeláska zostala a tým sa to vlastne vyliečilo a rozpojilo. A ona teda bola zdravá a doležila sa nejakých 93 rokov. Teraz zomrela. No. A vlastne z toho pohľadu zdravia psychického a fyzického je skutočne najdôležitejšie byť autentický v tých emóciách. A nech sú akékoľvek. Takže kľudne sa človek môže stať akoby horším človekom a môže byť proste prežívať hnev a byť bezmocný, prežívať strach. A keď je v tom autentický, tak vlastne je to pre to telo liečivé. A ako náhle to potlačí a chcel by to nejako preskočiť túto fázu, ktorá môže trvať mimochodom celý život, tak sa stáva vlastne pre neho táto cesta, ktorú myslí dobre, deštruktívna. Tak ako samozrejme je to krásne, keď tá rodina, keď to skončí takto hezky. Jako ten záměr, že samozřejmě je důležitý ty emoce prožít. On to doplnil Petr. Já jsem právě myslel na ty lidi, kteří to udělat jako nemůžou. Z nějakých důvodů. A že je vždycky složitý nastavovat tu normu té správnosti, protože potom ten, kdo to jako nedokázal, si může připadat blbě a to jsou všechno jenom myšlenky všechno. Díky moc, že jsi to povedal. Jsou to jenom myšlenky a věříme nějakým myšlenkám. A to život není v myšlenkách. Prostě. To neodehrává v myšlenkách. A tam je jenom jde o to, že vždycky, ať se nám zdá sebe krásnější myšlenka, tak je to pořád jenom myšlenka. Pořád to není život. Život je život. Ten prostě pracuje jinak úplně. Jo, jiným způsobem. A to jsem taky jenom měl na mysli tam s tím příkladem. Máte někdo něco ještě? Teď tam, ano, tam jsou dvě ruce. Tak řekněte vy nejdřív a pak vy. Já jsem se chtěla zeptat Gabriely, jestli má nějakou zkušenost třeba s léčením jakoby těch následků té klasické léčby endometriózy. Mám, no. Vyrovnat se s endometriózou mi přijde jako jedna věc, ale potom třeba si vyrovnat s těmi následky toho, co člověk třeba udělal chybu, že šel. To je krásná otázka, protože pro mě ta léčba, kterou jsem podstoupila těch 13 měsíců, nebo kolik to bylo, 11 měsíců tím Zoladexem, tak tam zatím je ohromná oběť. A to jsou moje zuby, o který jsem jako díky tomu přišla, protože se mi úplně jako bortí prostě celý ten zub jako základ. A jsou i kosti, které trpí. A teď teda momentálně řeším ještě jako jeden takový neduch, který je čerstvý, a to je přetržený vaz na palci u nohy. A přikládám to pořád k tomu právě té léčbě tím Zoladexem. A ať tou antikoncepcí, a kdy prostě mi zastavili na 5 let, mi zastavili jako přirozený menstruační cyklus, kde to vlastně došlo pak do toho, že vlastně už mi vůbec se nechtěl spustit. A já jsem si začala vyrábět nějaké bylinné čípky a začala jsem fungovat na téhletý úrovni, ale já teď jako nevím, co myslíte přesně. Jestli myslíte tu jakoby výtku vůči sobě, že ano, podstoupila jsem tyhle ty léčby a teď z toho mám jako výčitku, anebo si myslíte na té fyzické úrovni? Fyzické úrovni, že právě mám takovou zkušenost a dala jsem si dohromady, že třeba problémy s kostma a s kloubama vlastně začaly po tom, co jsem něco takového podstoupila, a i když už teď si myslím, že endometriózu mám zpracovanou a že vlastně jsem to jakoby nějak zvládla, tak se potýkám s těmihle problémy. Tam bohužel ty kosti to dávají najevo třeba i 5 let po tom prostě posledním vašem jako prášku, když to řeknu takhle. A já používám hodně agar-agar, který vlastně doplňuje nějaký jako kolageny a podobně. To teď právě používám na ten paleček, na ty vaziva. Ale já se pořád jakoby snažím to řešit na té úrovni té sebelásky právě v tom, že to mám jako vyřešený už. Já to prostě nesoudím jako dobrý nebo špatný. Já to beru jako proces, kterým se jako šlo. A teď o to tělo samozřejmě pečuju. Pečuju o něho právě tak, že mu dávám tu dobrý stravování, že se s ním snažím prostě naposlouchat, co mi dělá dobře. Používám ty bylinkové preparáty. Sama si pořád ještě pro sebe dělám jako prevenci ty čípky, které dělám z těch bylinkových extraktů. A snažím se to tak jako doplňovat i na té materiální úrovni tím jídlem a tímhletím. Ale já si myslím, že to je v hlavě. Že jakmile to prostě opustíte tu fázi,
Že už to teda, jestli jste se vyléčila, tak je to super přece. A věci, které přicházejí potom, tak je jako přijmejte spíš jenom, že to je fakt taky ten dojezd toho, že to tělo ještě prostě chviličku vysílá ten pláč potom, jak bylo léčený, jak prostě se do něho ta chemie dávala, tak ona se pak taky jako postupně uvolňuje, i to trvá díl potom, ten proces toho. A ono to ty ženy někdy překvapí, že jako tak já už 4 roky nemám problém a začaly mi padat zuby, nebo mi začaly padat vlasy. Mně tehdy prostě vypadalo hromada vlasů a vypadala mi hromada zubů. Ale až prostě třeba 5 let prostě potom, co jsem už nebrala prostě, nebo jo, co jsem už nebyla na těch léčbách tím Zoladexem, se to začalo sypat a pro mě třeba zuby teď jsou úplně jako aktuální téma, kde já jsem každý měsíc na nějakém zákroku a snažíme se to nějak jako dát dohromady. A teď zjišťuju, že ty zuby jsou pro mě téma právě jenom proto, že tomu dávám tu pozornost, že to furt jako řeším. Že si furt říkám, no já nemám ty zuby v pořádku a tohleto. Ale ten palec jsem teď posunula na úplně jinou úroveň, protože mě trápil asi 2 měsíce. A tak já jsem pak šla za Honzou Vojáčkem, jsem ho poprosila o kontakt na nějakého ortopeda v Olomouci, protože teď žiju u Olomouce kousek, 70 kilometrů. Já jsem přijela s tím, že jsem chtěla jenom vědět, jako co v tomu palci je. A samozřejmě se na mě se běhli 3 specialisti a máte přetržený vazy a vychýlený nějaký úhly tam a já nevím co. A že se můžeme jako operace. A já jsem říkala, že na operaci určitě nepůjdu, že prostě si to jako vylečím sama nějakým způsobem a že budu třeba možná druhý Klemens Kuby a že jsme druhý level toho mýho příběhu, ale že tam jako nejdu. A teď ten palec jako mě zkoušel do té nemocnice vrátit několik dní, kdy fakt jako zatraceně bolel a chtěl mě jako přesvědčit o tom, že to prostě jinak jako nepůjde. A já jsem začala pajdat a začala jsem být už taková jakože křeč až do kyčle a do zad. A pak jsem se jeden večer prostě tak jako rozhodla, já jsem říkala, vůbec, tohle je přesně to špatně, jako dávat mu tu pozornost, pořád říkat, že mě to jako bolí a pořád se tomu uhýbat. A já jsem to přepla, já jsem si přestala stěžovat. Přestala jsem i jako vyžadovat, aby se mě na to ptali, jak se má můj paleček. A úplně jsem ho jako vypla. A normálně ťapu a ten palec mě prostě nebolí. Jako má tendenci přesně, kdy tu pozornost tomu třeba jako dám, tak teď věřím tomu, že jako něm mluvím, tak zase za chvilku začne píchat. Ale více to snažím opravdu ovládat na té vědomé úrovni. Já prostě to žiju, jako že se to dá posunout. A že se to dá prostě vyléčit to tělo právě tím, že tomu nedám tu pozornost. Je v tom ohromně zajímavá, mně přišel včera e-mail, nebo předevčírem, nějaká divačka si všimla, že doktor Šula zmiňoval nějakou germánskou novou medicínu, tak si to vygooglila a zjistila, že všechno existuje pouze anglicky, nebo nejsou český materiály, tak mi poslala takový jenom výcuc z toho, takový výtah. A tam je právě zajímavý, že ten doktor Hammer, který to nějak konstituoval, založil, že vlastně spoustu věcí, které my považujeme za tu nemoc, on považoval za příznak hojení. Tak. Úplně, tam spoustu věcí úplně otočil oproti běžnému vnímání. A velkou část takových těch takzvaných problémů zdravotních on identifikoval jako právě důkaz průvodní jev toho hojení. Že se to děje. Že to je na dobré cestě. A já jsem si vzpomněl na svoji trenérku, když jsem házel oštěpem kdysi a přišli jsme s klukama a říkali jsme, nechtělo se nám třeba tak jako cvičit s těma činkama a říkali jsme, dneska mě bolej záda. A ona vždycky řekla, co bolí, to se hojí. Tak jsem si vzpomněl, že ona už tehdy praktikovala tu germánskou novou medicínu. Takže kdyby vás to zajímalo, tak to zkuste progooglit, tam možná jsou k tomu takové zajímavé informace, k tomu uzdravování, který vlastně člověk právě nechápe jako uzdravování. Jde o to, že vlastně jak si to nastavíme v hlavě, že jo? Jak to vnímáme, co to vlastně je. Protože my jsme si zvykli si představit, že to je problém, to je nemoc, to je něco. A my třeba můžeme říkat, to je čištění, nebo jo, teď je to pročišťování. A pak zjistíme, že rýma nemusí trvat 7 dní, ale třeba den, nebo půl den. Přesně. Že to není pravda, že trvá 7 dní. To je taková zase, rýma trvá 7 dní, že no a pak zjistíte, že trvá třeba půl dne a najednou je pryč. Když si řeknete, něco se vyčistí. Ono tam hodně hraje i roli to, že já vždycky se snažím těm ženám nebo vůbec jako lidem říct, že na to dobrý a špatný posuzujeme jenom jako člověk v tom světě.
že jako byste měli možnost bavit se s rostlinama anebo bavit se zvířaty. Já dávám vždycky příklad na psech. Když potkáte tady na Václaváku v Praze 2 psy, jednoho od bezdomovce, který je zmrzlý, špinavý, smradlavý a celou dobu provází toho ožralýho chlapa, a pak potkáte druhýho pejska, který je namydlený, oblečený, má svoji taštičku, ideálně kočárek, salon, psycholožku. A vy máte možnost... Maséra, terapeuta. A vy máte možnost těch 2 psů se jako zeptat, jaký je ten tvůj život. A já nevěřím tomu, že ten pes toho bezdomovce by vám řekl, že je špatný. Nevěřím tomu, že pampeliška by vám řekla, že dneska je špatné počasí. Že protože prší, nebo že začalo v květnu sněžit. To jenom my lidi děláme pořád to, že si děláme ty překážky tím, že to posuzujeme na dobrý a na špatný. A potom pak se to blbě přijímá, že jo, když je něco špatný. Ale já se pořád opakuju v tom, že endometrióza není trest. Ty ženy na těch sociálních sítích mají tendenci nazývat endomrchou. Pro Boha mluvíte k sobě samotný. A když jako sebe samotnou budete nazývat mrchou, tak to zdraví asi jen tak jako nepřijde, že jo? A ta sebeláska a ta sebehodnota, to určení toho prostě jako, že jasně, já musím být na sebe jako milá. Takže zkusit nevnímat ty věci jako dobrý a špatný, že mě jako něco probíhá, ten proces, ale fakt ho jako přijmout jako ten postup do dalšího levelu. Jasná zpráva. Tam byla otázka. Vy jste tam měl ruku nahoře, no. Já jsem měl dotaz, to byl na Petra, jestli se setkal s nepatřičným argumentem času v případě řešení emocí. Hned to vysvětlím. Já jsem řešil něco podobného jako Petr taky v rodině a už to vypadalo, že jsme na té cestě pochopení a že už jdeme do rajské zahrady. A najednou spadla lavina na tu cestu kamení, já jsem pochopil, že oni tam nechtějí. To nám říkáš teď po 40 letech? Proč jsi nám to neřekl dřív? Vy byste to vnímali? To je taková klasická obrana. No. Takže teď jsme v situaci, ten vývoj asi probíhá, to nemůže být z tvé hlavy. To ti někdo vnuknul, to byl nějaký koukolík nebo dušek, nebo někdo takový, ta parta, jo, pak si... Takže vás někdo pokazil. Protože ty jsi byl celou dobu dobrý. Ano. Ano, tak vlastně já učím lidi, aby tak dobrí neboli. A potom se uzdraví. Trošku něco o žralokovi si přečíst. O těch opicích. Ale tenhle ten argument vlastně říká, ještě na toho vstoupím. Je to... Když nikdo nechce, to je horší, než když se nemůže. Když se nechce, je horší. Ale já ti, promiň, že teďka do toho skáču, ale zrovna jsem si vzpomněl, že včera, nebo předevčírem, jedna známá mi říkala, já člověče mám pocit, že většina lidí má problém protože pořád řeší nějaký jiný lidi. To je podle mě zlozvyk evropský nebo naší civilizace. Indiáni to vůbec nedělají. Neřešejí jako jiný lidi. Protože indiáni jsou tak spokojní sami so sebou, že to nepotřebují. No ne, to je jedno, proč to dělají. My si to zase nějak vysvětlíme, že jo, nějak. Ale zajímavé je, že oni jako nemají ve zvyku řešit pořád nějaký lidi. Oni to nechtějí přijmout. No a co čekáš asi, že to přijmou, že jo? To by bylo opravdu prýma, bylo by to hezký od nich, kdyby to přijali. Ale vlastně, ale že člověk jakoby má tendenci se tím zabývat. Vlastně zabývat se tím, že jiní lidi dělají něco jiného, než co bych já jako potřeboval. Jo, a přitom, jako, proč bych se tím měl zabývat? To je pásno. Je to tak, no. Teď je to, ať si každý říká, co chce. Takže když se o tom začal hovoriť, tak a oni to prostě zabarikádovali, tak to je jejich volba. To se vás netýká. Já už jsem tak daleko jako v tom zpracování, že spíš to říkám, tak měli šanci jít na výlet, který by mohl být pěkný, a oni chtějí sedět doma, tak ať seděj, no. A to má dobrou zprávu pre tignitárov a migrenikov. Žiadne akoby po niekoľkých rokov nenastávajú nejaké akoby zhoršenie alebo niečo podobné, nejaké podobné veci. Ba naopak, pretože jak som robil vlastne tie extrémne športy, tak som často padal a bolelo malo koleno a boleli ma záda. A tako koleno operácia musí byť, ako nešiel som, a záda taky proste bez operácie, to vás bude celý život. No a ak som sa liečil vlastne z migrény a tenitu, tak sa tieto dve veci vyriešili tiež. Takže
Keď máte ako ten tinnitus alebo akýkoľvek symptom telesný, ja vnímam ako informáciu. Proste niečo není správne, je nejaká bolesť alebo niečo v mojom živote, ktoré sa neuberá dobrou cestou. Keby som to povedal, tak ako neviem, že duša trpí. A je potreba sa pozrieť na to, čo ten symptom nám chce povedať. A ja vyslovene to ma naučila vlastne Brandon Bass. Ona ma naučila tady vlastne... bude v Dubnu. Prosím? Bude V tady? Dubnu tady bude Brandon, bude odpolední speciální Duše K z Brandon Bass, protože jsme to museli udělat odpoledne, takhle to tady teďka říkám, protože teď se to domluvilo, ona bude v Čechách a bude to nějaký pondělí, nevím si 23. asi od 1 do 4 tady budeme, nebo možná od 12 hodin uvidíme, tak bude to takový speciální úkaz, kdyby někdo chtěl přijít na Brandon Bass. Tak Brandon Bass je žena, ktorá mala obrovský nádor bruchu a vyliečila si ho bez akýchkoľvek zákrokov. A ona ma naučila komunikovať vlastne, keď ma bolí koleno, tak sa pýtam toho kolena. Čo sa deje? Povedz mi to. A ono to znie akoby smiešne, ale keď vlastne ten človek v tom ako vytrvá, tak vlastne z toho kolena, povedzme z nejakej emocionálnej, akoby z takej tej bunečnej pamäti, sa začnú vyplavovať rôzne emócie alebo spomienky. A keď sa to vyplaví von, tak to môžete spracovať. A potom, keď to vlastne spracujete, tak ten symptom odchádza. Takže takto stejný platí. Ale človek niekedy sa musí stať sa ako horším, aby si dokázal pripustiť, čo tam ako z toho ide a čo vlastne skutočne cíti. To je hezký, že si řekl, že máš dobrou zprávu pro ně, tak já to mám trošičku, u té endometriozy je to trošku jinak, jak u toho tinnitu se to jako nevrací, tak endometrioza se vrací, má tu tendenci se vracet. A vrací se právě v okamžiku, kdy jste si přestali dávat zase pozor na sebe. Jo, je to většinou právě v době, kdy ty ženy, nebo jsou dva případy, kdy ten návrat je téměř jasný. A to je to, když se snažíte otěhotnět v době, kdy to vaše tělo je maximálně vyčerpaný tou léčbou. A vy jdete na IVF program nebo prostě na nějaký inseminace, kdy to tělo je úplně vyřízený, vystimulovaný umělýma hormonama. Vy jste vyčerpaný, unavený, psychicky vystresovaný a celý je to takový jako pod tím nátlakem. A ta žena chce za každou cenu otěhotnět, protože to do ní všichni jako tlačí, že musí. To je úplně to nejhorší, co můžete udělat. Jako právě proto, že pak přijde ta fáze, kdy jako jste opět mimo tu sebelásku, kdy jako samozřejmě potřebujete jako otěhotnět, jste těhotný, ale to těhotenství pak většinou nebývá úplně takový med, když je to tělo takhle vyčerpané. To jsme řešili i s Honzou Vojáčkem, že to je opravdu velmi důležitý brát ten potest, nebo brát ten ohled tady na tohleto, že to těhotenství může být tak krásný, jak já jsem ho jako měla, ale to bylo proto, že já jsem si na to, ačkoliv nevědomě, vlastně jak jsem se na to x let připravovala tím, že jsem prostě se vyčistila, dělala jsem si detoxy, půsty, mluvila jsem s těma lidma o tom prostě, jo, tahla jsem si na ty terapie a podobně a snažila jsem se cvičit, cvičila jsem 5 Tibetanů, prostě, který miluju, který mě baví, přijdou mi úplně jako univerzální cvičení pro každýho, ale nemůžete chtít otěhotnět prostě do těla, který je bolavý a vyčerpaný, protože tam už pak zase přijde to, kdy vy porodíte, to miminko bude potřebovat veškerou vaši pozornost a vy jako upozadíte zase sebe. A to je špatně. Ta maminka musí být vždycky na prvním místě. Aby to dítě cítilo právě, že bude taky jednou víst ten svůj život, že prostě bude upřednostňovat ty svoje potřeby a nenechá se právě spláchnout tím, jakože teď musíš počkat, to je jedno, že prostě potřebuješ jako si jít hrát, ale teď to, tak i já vlastně tomu svýmu Gabrielkovi úplně nedovoluju, aby mě vytrhával z těch mých jakoby potřeb, kdy já si potřebuji dát třeba cigárko, nebo prostě se jít projít a fotit ven, nebo se jít projít s pejskama, tak mu to jako vysvětlím, že to je pro mě jako důležitý, abych byla jako v pohodě. A mě na tohle přivedla jedna Brazilka, taky zase, která tady byla v Praze před, já nevím, 3 lety asi, nebo 2. Komala Lira tady dělala tanec 5 elementů. A ona přišla 3. den toho 5denního semináře o 20 minut později a přišla s mokrou hlavou. A teď tam seděl ten kruh těch 25 lidí natěšených, jako že začíná ten seminář. A jak to, že ona jako přišla pozdě, my to máme zaplacený, že jo. A ona přišla a usmála se, říká, jsem tady pozdě, že? Já vím. A omlouvat se vám nebudu. A takhle chytla ty vlasy. Takhle jako přehodila dopředu a říká, já jsem si po těch 3 dnech toho tance tady s váma potřeba umýt hlavu. A já jsem věděla, že když to jako neudělám,
tak nebudu 100%. Tak tady jako pro vás nebudu ve svý plný síle. A tím pádem jako nemám právo vás něco učit. Protože prostě, abyste mohli něco jako dávat, tak musíte být ve 100% sami v sobě. No, aspoň já to tak jako vnímám. A ona mě tohle naučila. A ona mě naučila i právě to, že už jsem jako postupně odpustila od toho pomáhání těm ženám na to IVF-ko. Kdy naopak já se snažím je od toho trošičku jako odradit. A samozřejmě pokud žena už nemá prostě vejcovody a jinak to nejde, tak tam jim pomáhám a pomáhám k tomu, aby se to povedlo, aby to miminko se udrželo, aby prostě to... Ale vždycky jsem zastáncem toho, že pokud se necháte stimulovat jako 4krát do roka, tak to těhotenství potom jako nebude úplně fajn. Nebo nemusí být, jo, jako záleží, hodně záleží, ale je tam ten ukazatel toho pro tu endometriózu, je tam pak jako taková vstupenka další, kdy prostě se to opravdu může brzy vrátit. A vrací se vlastně kdykoliv tu sebelásku povolíte. Kdykoliv prostě zase jako upřednostníte něco jiného před vás samotnou. Tak tam má tendenci se vracet. Ale já ji pořád považuji jako učitele. Ne problém. 3 zvonění se ozvala už před drahným čase. Asi dnešní setkání skončíme. Pokud někdo nemá úplně naléhavý dotaz, ještě poprosím, jestli je tu někdo, kdo by měl pocit, že kdyby teď se nezeptal, takže má zkažený večer. Je tu něco takového? Já jsem teď potlačil strach, tak já to zkusím. Žralo, ideální. Já kdybych nevěděl, že pískání v uších je nemoc, tak bych nebyl nemocný, byl bych zdravý. A teď se mi stala věc, kdy asi na několik sekund mě přestalo pískat v uších, když jsem usínal. A já jsem se lek a říkal jsem si, mě teď nepíská v uších. A on to znovu začalo. Tak jsem říkal, dobrý, tak a potom jsem mi to stalo ještě jednou za měsíc. Jestli to je znamení toho, že mi to jako přestane natrvalo, že už jsem jako na nějaké cestě takový, že by se mohlo stát, že to přestane pískat, nebo jestli nějaká sugestce. Pokud se to stává, že jsou tam ty výpadky, tak jdete zřejmě dobrou cestou. Ne, to jde. To často se stane ta mysl, že jo, ten člověk najednou vypráví to Osho, že jo, jak učil ty vysokoškolský profesory své kolegy na univerzitě té meditaci. A byl tam takový profesor velmi výkonný, velice jako chytrej, který měl ohromné množství znalostí. A ten si přišel jako taky na tu chvíli té meditace, teda k tomu Oshovi, to zkusit. A nějakou dobu tam jako tak seděl, mlčel, že jo. Teď to probíhalo zdárně, ta skupina tam seděla a najednou tenhle člověk se zvedl a začal utíkat. A Osho běžel za ním. A on pádil, utíkal a Osho běžel za ním. Furt sprintoval za ním. A on pádil pryč tenhle ten. A když ho ten Osho doběh konečně někde, tak řekl, co se stalo. A ten chlap mu řekl, to už se nesmí nikdy opakovat. Neměl jsem vůbec žádnou myšlenku. Co jste to se mnou udělal? To už nechci nikdy zažít. A teď si nejsem jistý, jestli ten samý profesor, to teďka nevím, to už si nepamatuju, nakonec byl ten, co začal pořád mlčet. Že řekl potom, dlouho jsem mluvil, teď budu mlčet. A mlčel asi 10 let. Ale víte, to leknutí, že jo? Že to nepíská. Leknutí, že se cítím dobře. To je zrada. Už mě je dobře, do prdele. Rychle pryč. Stres, rychle. Tak jo. Tak poděkujeme. Byli jste výborná dvojice. Vzniklo to tak jakoby náhodou, intuitivně. A myslím, že to bylo dobrý díl. Mockrát děkujeme, že jste přišli. Příští Dušeka 25. března bude o konopí, bude o s Hankou Gabrielovou, o možnostech, schopnostech konopí. To je mimo jiné moje velice dobrá kamarádka. Velimice? Velice se Já jsem si myslel, já mám rád přeřeky. Ne, já mám rád přeřeky, velice milá, že jo? Velimice. To je moje velimice. Nebo že vždycky těm přeřekům rozumíte, ono se to tam jako zahustí.
Jednou jedna známá chtěla říct, podej mi ten černý velikánský hrnec a řekla, podej mi ten čerikánský hrnec a ta druhá jí ho podala, protože přesně věděla, no černý velikánský, to chápu, že? Takže velice milá, velimice. Velmice Gabrielka, Tak jo, Gabrielková Hanka. tak ať se vám daří ze všech těch neduhů se zdatně, samostatně dostávat A porozumět jim. a porozumět jim. Rozumět tomu, pochopit. Tak jo. Děkujeme. Hezký večer.